Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska jedeme o Barceloně. Klasické vás zdraví úderná dvojice Vilko a Praža. Ahoj. Ahoj. No a dneska je tady s náma i klasický barcelonský host Honza. Zdraví kterýmu klasicky, kterým klasicky nešla technika, takže začínáme o 40 minut později, ale nevadí. <laughs> a může, může, můžeš velko říct, co, co dneska vůbec budeme probírat? a k čemu všemu se dostaneme, nebo respektive proč zase streamujeme nebo děláme podcast. Takže hlavnou tému budou finanční problémy Barcelony spojené s rezignáciou Bartomeu a, a s novými volbami které se chystají. Čiže prejdeme si nějako to účinkování Bartomeu jako prezidenta klubu. Následně jsem od tohto roka vlastně vymenoval nějaké velké kauzy, které mohli a respektive které viedli k rezignácii. Mám takovou časovou os urobenou peknou No a v závere sa pozrieme na to, ako by mohla vypadat aj tomu prestupová politika Barcelony počas nasledujúceho prestupáku, čo musia riešiť, aký sú možní kandidáti, viem, že Honza si niečo o nich pripravil, čiže bude to tako, také finančné, možno to nebude klasické, klasické, klasický podcast, že proste budeme rozoberať nejaké prestupy, zostavy a takéto veci. Fakt půjdeme do finančných vecí, koncepčních možno, a, no veď uvidíte sami, bude to pro mě celkom, celkom zaujímavé. Takže začneme teda tým, že Bartomeu se stal novým prezidentem v januári 2014, po tom, čo odstoupil Sandro Rosell. dovtedy pracoval jako viceprezident klubu, ale byl aj vlastně súčasťou Barcelony aj počas prezidentování Laportu. No a za jeho, nazvem to vlády, Barcelona vyhrála 4 krát La Ligu, takéž vyhrala španielský pohár, vyhrali tiež Champions League v 14-15, že to bylo rok po tom, čo tam bol. No ale vieme, že hlavně ty posledné dva roky sú sprevádzané, sprevádzané, neúspechom. Len chcem pomenovať nejaké významné udalosti, které sa vlastně udiali počas toho učinkování Bartomeua tak predstavil sa napríklad program La Masia 360, o to nám možno povie niečo Honza, ďalej projekt Espai Barcelona, o tom budeme dneska hodne rozprávať. Taktiež sa vyhralo veľké množstvo trofejí, to treba povedať, hlavne teda do roku 2018. odišel Neymar, Neymar sa nenahradil dosatočne, mali sme tu veľký počet nevydarených nákupov, dá sa povedať, že Barcelona trošičku stratila koncepciu, Můžeme povedať, že aktuálne nie sú tým úplne top, top evropským klubom, úplne na vrchole. Prehrali trikrát semifinále Ligy majstrov, o tom budeme tiež dosť rozprávať. Vieme, ako je na tom v súčasnosti Messi, že tam bol vlastne udržaný na silu. No a e, poviem takové Honzovu myšlienku, ktorá spovedal v podcaste, že Barcelona dostatočne nevyužila Messiho potenciál a že ta éra celková Messiho mohla byť možno aj trošičku úspešnejšia. Uh, Luky, prvá otázka taká na teba. Ako by si ty zhodnotil Barcelonu, dajme tomu, od toho roku 2014 do tohto obdobia? Dajme tomu tú éru MSN, následně tu zmenu tej Barcelony, zvláštne nákupy. Hmm. Až zrazu se bavíme o tom, že Barcelona nie je úplne tým najlepším týmom na svete, ktoré dlhé roky bola. Hmm tak ta první polovina byla podle mě pozitivní. Tam, jak už si říkal, byla tam trojce Messi, Suarez, Neymar. Tehdy to šlapalo dokonale. Otázka, jak moc velkou zásluhu na to má Bartomeu. Ale šlapalo to skvěle, nebylo potřeba do toho nějak extra zasahovat. Na druhou stranu já už si úplně nepamatuju, co bylo v roce 2014 nebo 2015 reálně. Já vím, že tehdy Barcelona fungovala, že ten útok byl famózní, ale nepamatuju si úplně detaily, takže nechci ho tady nějak extrémně chválit, ale ani kritizovat hmm. určitě za tu první polovinu, protože já si ji reálně nepamatuju úplně. Každopádně minimálně takhle z toho jako nadhledu, co, co mě jako zůstalo v hlavě, tak to vidím dost pozitivně, s tím, že od odchodu Neymara to vidím hodně negativně. Od té doby, co vlastně odešel Neymar, tak celou dobu řešíme jeho náhradu, která doteďka vlastně není. Teoreticky se dá bavit o tom, že možná Faty je náhrada za Neymara, což je vlastně kluk, který mu je momentálně 17 a už teďka hraje skvěle 18 a je to obrovský Části talent. 18? Oh, 18. Sorry, už 18. Je to velký talent, ale re reálně ty hráči, kteří ho měli nahradit, tak utratilo se za něj přes nebo za ty hráče snad 400 milionů euro, myslím konkrétně trojici Griezmann, Coutinho, Dembele, ani jeden se vlastně neprosadil. A ten point, nebo respektive ten odchod Neymara, vidím jako takový zlomový moment. A to, co se dělo v posledních dvou letech, tak už je totální bordel. A to, že vyhráli minulý rok titul, nebo minulý rok ne sezona 18-19, tak je spíš takový jako malý hmm. zázrak. Ako... A zároveň neschopnost reálu. Honza, ako ty hodnotíš, dajme tomu to celkové účinkovanie Laporta? Vieme, že dajme tomu do toho roku 2018 to bolo celkom úspěšné. Otázka, či práve Bartomeu, pardon, Bartomeu samozřejmě hodnotíme. Aho. Či Bartom, Bart... Zhodnotíme pak i Laportu, nebo <laughs> Dobre, každopádne, či Bartomeu neťažil, dajme tomu do toho roku 2018 práve z tej predchádzajúcej práce ostatných prezidentů a práve potom, keď už on mal robiť nejaké kroky, tak vtedy zlyhal. Oh. Práže to právě pojmenoval naprosto přesně, že odchod toho Neymara byl milník a je právě třeba si říct i to, že v roce 2015, kdy Barcelona získala trpl, což byl vlastně největší úspěch Bartomeovi éry, to byl u toho kormidla teprve čerstvě. Mm. Takže tam se dá opravdu hovořit ještě o tom, že jak si se trvačností dojížděl ten úspěch z let minulých a potom se právě využilo, i když zase neúplně úplně maximálně to je MSN a potom na po odchodu Neymara pak právě Barcelonu poznamenali ty nevydařený nákupy a to velkou měrou. Ale e, já teda, abych začal trošičku víc ze k tomu působení Bartomea, chtěl jsem zmínit to, že Barcelona za jeho vlády získala 71 trofejí, mm. myslím tím ve, ve všech profesionálních sportovních sekcích. A přesto toho někteří považují za nejhoršího prezidenta v historii klubu. V tomhle případě bych teda řekl, že to jeho působení dobře vystihuje slovo, že bylo rozporuplné. Jsou totiž lidi, kteří o Bartomeovi mluví velice dobře. Dnes jsem okolností ještě čet rozhovor s Javierem Bordásem, což je bývalý spolupracovník Bartoma a Roza. A O Bartomeovi mluvil jako o člověku, který naslouchá svým podřízeným, který je schopen přijmout kritiku. A s touto charakteristikou jsem se za poslední roky se, setkal už víckrát. Na druhou stranu pak tu máme tábor lidí, kteří mu vyloženě nemohou přijít na jméno, což sami dobře chápete. Současně ani bývalí hráči Bartomea zřejmě nechovají v úctě a Hodně jsme poslední dobou, právě tím, že se blíží volby, slyšeli prezidentské kandidáty i některé další hlasy, které označují Bartomea za nekompetentního. Četl jsem taky názory, že Bartomeu je egoista, který se spíš než na odkazku prospěchu Barceloně zaměřil na budování jakéhosi svého impéria. Já jsem v každopádně přesvědčen, že Bartomeu není zlý člověk a že chtěl Barcelonu pozvednout. Rozhodně si nemyslím, že když nastupoval, když vlastně poroselovi přejímal vedení a potom byl následně zvolen prezidentem na klasické funkční období. Nemyslím si, že v té době měl v plánu, že stůj, co stůj vytříská z toho klubu maximum pro nějaký svůj vlastní odkaz, aniž by hleděl na budoucnost. Ale přesně to se nakonec stalo. Po Bartomeovi je teď kon potopa. Potopa dost velkých, by som povedal, rozmerov. Kedy podle teba nastal taký prvý zlom, alebo prvé také šumy, že Bartomeu nie je ten správný člověk, že by možno mal odísť. Čo bylo pro teba také zlomové? Bude to něco až z tohto roka, alebo podle teba už ten problém začal někde, někde, někde skôr? Já bych řekl, že začal dřív, protože Bartomeu je spíš ekonom než takový ten ten člen, který žije z té slavné fotbalové, barcelonské fotbalové DNA, o které jsme v posledních letech mnohé slyšeli. A s klubem je dlouho, spjatý dlouho, ale už to, že byl basketbalista, je možná predispozicí k tomu, že nebude moc dát maximum tomu nejdůležitějšímu, což je v Barceloně, první fotbalový tým. Prezident ale samozřejmě není od toho, aby rozuměl všemu. Nejbrž, aby delegoval tu svoji práci správným lidem. A to se mu opakovaně nedařilo. Čili i když my jsme mluvili o Neymarovi jako určitě o zlomovém momentu, tak tady to je věc, která si myslím provázela celá, celé to jeho Funkční období. Já jsem často tady v těch podcastech zmiňoval například to, že po vyhazovu zuby rety už nepřišel dobrý sportovní hmm. ředitel. Protože to všichni, co tam vystřídali, byli bližně špatní sportovní ředitele. Takže to podle mě byla jedna z těch dvou klíčových věcí, které by dřív nebo později znamenaly jeho záhubu, a tady v tom případě tedy znamenaly jeho rezignaci. Hmm. Tím druhým aspektem je právě ta série špatných rozhodnutí kterou udělal pod tlakem po odchodu Neymara. Já zase chápu, už jsem o tom taky mluvil, že vedení se tady v tom případě snažilo zajistit nějaký instantní úspěch. Vemte si, že Barcelona a její fanoušci po úspěších Guardioli a Enriqueho prostě očekávali každou sezonu boj o treble, čemuž se zase úplně nelze divit. Takže pod těmito nároky, kdy máte pořád skvělé hráče, kdy máte pořád fůru peněz, je, je pochopitelné, že se od vás očekává, že v další sezóně že uděláte přes léto něco, co v další sezóně se zúročí tím bojem o A Avšak nedostavil se takový úspěch, jaký si všichni přáli, a místo toho se spustila ta šílená finanční mašinérie, kterou už taky právě zmiňoval. Hmm. Přesto si myslím, že nálada kolem klubu a tím pádem i náhled na Bartome, aby bylo dost lepší, kdyby se v předchozích letech podařilo aspoň jednou vyhrát tu Ligu Mistrů. A z nezdaru proti Atletiku, Juventusu, Římu a Liverpoolu, kdy Barcelona reálně mohla tady v těchto letech získat titul, ne-li dva. Za to vidím především hráče. Mm. Bývalý viceprezident Ferran který napsal pěknou knihu Góly nepadají náhodou, vyšla tady, jak, jak jsem asi tím názvem napověděl, i v češtině doporučuju přečíst. Ten by asi se mnou nesouhlasil a samozřejmě je pravda, že management klubu má obrovský přesah potom na to, co se děje na hřišti. Ale řekl bych, že pokud má Barcelona hráči, kteří berou největší peníze na světě, mají oni tu odpovědnost především. A můžu jenom, jak se jmenoval ten týpek, co napsal tu knížku Goli nepadají náhodou? Ferran Soriano. Ferran. Soriano. Díky, já, já, si, já si to, si koupím, to mě zajímá. Je to, je to nynější, uh, myslím, že taky nějaký sportovní ředitel v City. On právě... yes, yes, uh -huh, uh -huh. a, a četl z nebo ne? Já jsem to čet. Teď bych možná, kec, uh, jsem to čet navíc krát a možná ani, ani jednou jsem to nedočet do konce, ale, mm. ale to bylo potom... Te, nepamatuju si teď úplně, co tam bylo co tam bylo právě, co mě o tom odradilo, ale vím, že ten, ten začátek, jako první určitě dvě třetiny byly hodně zajímavé. Okej. Okay. Super, děkuji, můžu pokračovat. Co, co se tý finanční situace týče, tam Bartomeu na jednu stranu ukázal, že se dají vyjednat rekordní dohody, že klub dokáže zajistit rekordní příjmy, ale zase to bylo, tady se dostáváme k dalšímu rozporu, to bylo vykoupeno těmi rekordními výdaji a špatnými investicemi. Mm -hmm. Nebýt korony, myslím si, že by z toho Bartomeu možná jakž takž vybrustil, když se šrámi, ale vybrustil. Ale stalo se něco, co otřáslo celým světem. Barcelona se kvůli tomu, která už tak jako byla na tenkým ledu, se kvůli tomu skrz ten led propadla a teď je tam, kde je. Závěrem ale tady toho, tady toho povědání bych chtěl říct to, že nejsme ve filmu, abychom za každou cenu z někoho dělali protagonistu a z někoho antagonistu. Já mám právě pocit, že co se dělo v Barceloně, bylo velice dobrým námětem na film a není se, není se, tady jako čemu divit, nicméně ten příběh je daleko spletitější, než by mohl, než by mohl nějaký jednoduchý film zachytit. takže pro mnohý se Bartomeu stal tím jasným antagonistou, tím jasným padouchem tady a na druhé straně zejména jestli byl tím protagonistou. Zase to není věc, který bych se divil. My jsme v jednom podcastu, možná to byl vůbec můj první, jsme řešili, jestli má mít hráč větší moc než klub. A ať si o tom myslíme cokoliv, ať o tom myslíme, že nemá mít tu moc větší než klub, realita je taková, že dnes hlavně kvůli sociálním sítím se obrovská masa fanoušků stotožňuje spíš s hráčem než s klubem. Mm -hmm. A v, ta v takovém případě se teda to komplexní fungování klubu stává až okrajovou záležitostí. Takže fanoušci pochopitelně hledají nějaké jednoduché vysvětlení, nějakou jednoduchou svoji pravdu, která je ale postavená na falešných základech. A to jsem trochu odpočil. Kdybych to teda shrnul. Bartomu podle mě není hloupý ani křivý člověk, ale pro mnohé specifické aspekty spojené s Barcelonou, neměl si to správné mentální nastavení, neodhadl svou kompetentnost, hodně riskoval, riskoval tím, že potom už ve druhé polovině toho svého mandátu přestal myslet do budoucna. Ten risk mu, které, jak, jak se záhy ukázalo, ani jednou nevyšel v podstatě a nakonec tedy po něm zůstala jak sportovní, tak hlavně finanční mm -hmm. pohroma. Uh. Ta finančná poroma súvisí z veľkej časti napríklad s nákupmi, ktoré, ktoré boli doslova až šialené a ktoré jednoducho nevyšli a vieme, že napríklad velakrát napríklad mohol dostať šancu nejaký hráč akadémie, dajme tomu Často sa hovorí napríklad o Grimaldovi, ktorý tu šancu nedostal, alebo Alenia. Miesto toho prišli hráči, ktorí sa absolútne nepresadili a tieto financie napríklad teraz môžu Barcelone chýbať. To je napríklad on taký, rýchlý pohled. Luky, ale jako například ty se pozeráš na nákupy, šílené nákupy doslova, Griezmana, Kutině, Dembeleho, samozřejmě, teraz ich nemůžeme hodnotit pozitivně, ale v tom čase to, byl to až tak velký škandal uh, koupat těchto troch futbalistů, či už Griezmana, Kutyně, Dembeleho? Um... Dembeleho z toho seznamu můžeme okamžitě vyškrtnout. Tože že jsem Dembele neprosadil to z opaků v každém podcastu, v každém streamu, nemůže být vina vedení. A jestli to někdo kritizuje, tak za mě... No prostě nechci nikoho ani, prostě neměl by to, já osobně bych to nikdy nedovol kritizovat. Je to, je to, prostě něco, co koncepčně dávalo smysl, OK, stál možná o nějakých 30 milionů víc, ale zase akceptuju, dává smysl prostě, Barcelona tehdy prodala Neymara, všichni věděli, že mají 200 milionů nebo kolik a chtějí náhradu. Musí mít náhradu, musí dostat, protože fanoušci by sežrali Barcelonu, kdyby tu náhradu nepřivedli. Takže OK byl trošku předražený, ale pointa toho byla naprosto správná. Mladý hráč s obrovským potenciálem, s famozní sezónou v Dortmundu, který hraje na levém křídle, nebo levý pravý, jemu to je jedno. On, ono sám ani neví, jestli má lepší levou nebo pravou ale ten hlavní point z toho je, že tenhle přestup dával naprosto smysl za mě po všech stránkách. Jasně, vždycky se může vybrat lepší hráč, ale nikdy to není přestup, který bych já kritizoval. Přestup Kutýňa jsem taky nekritizoval, ale za mě už je to jiný, který říct, je to jiný případ. Protože když přicházel Kutýňo, tak mě by ani nenapadlo, že by hrál zleva, proto jsem ten přestup nekritizoval. Za mě Kutýně byl přesně hráč, který pasuje do Barcelony. Technicky výborný a i, ty, i typologicky prostě takový malý, technický, šikovný hráč, který je individuálně nadstandardní, má relativně dobrý jméno na i sociálních sítích, což dneska, jak už Honza zmínil, je prostě důležitý a ty kluby na to koukají. Je to jeho Američan. Takže všechny tyhle věci Dokonale zapadali do toho, že Coutinho byl ideální hráč pro Barcelonu. Myslím si, že nejsem sám, kdo Coutinho jako, jako tehdejšího hráče Liverpoolu viděl jako dokonalou možnost do Barcelony. Prostě on je takový ten typ, typ hráče, který pro mě patří, taky barcelonský typ hráče hmm, bych to nazval. Určitě ano. Ale počítal jsem, že on je na post do středu zálohy, možná jako náhrada za Iniestu například. Každopádně to se nestalo a začali ho stavět na levý křídlo. V momentě, kdy Kutýňa stavíš na levý křídlo, tak je to totální fail a ten přestup nemá absolutně žádný smysl. On dokonce Kutýňo nezačal na levém křídle, ale začal na pravém záložníkovi. To já si pamatuju, že Barcelona hrála 4-4-2 a zleva hrál Iniesta, uprostřed myslím, Pauli, že Busquets s Paulínem, Paulino, pr... nebo v Nebo Raketyč Paulíňo něco takového, nebo nevím, kdo to přesně tam ještě hrál, ale vím, že zleva byl Iniesta a zprava Kutýňo. A to byl první půl rok jeho, jeho v Barceloně. To byl právě v rozestavení 4-4-2. Potom se teda po konci Iniesty se přesunul na levý křídlo s tím, že Messi hrál zprava, v útoku Suárez, zleva Coutinho a potom ta trojčlenná záloha, ale ani jeden z těchto postů vůbec nesedí. A to OK, on se v první polovině prosadil a v první polovinu měl skvělou, přestože pravý, pravý mu absolutně nesedí, ale číselně se mu to podařilo nebo měl tu první polovinu sezony dobrou nebo první polovinu, prostě on tam přišel na půl roku, on přišel v lednu. Takže přestup Kutýňa bych sám o sobě nehodnotil špatně, ale využívání Kutýňa bylo absolutně katastrofální. Já jenom, jestli do toho můžu skočit, povídej. On ale teď Kutýňo právě ukazuje, že on se nejvíc hodí do toho systému 4, 2, 3, mhm. A samozřejmě 442, co představil Valverde, to byl, to bylo jako trochu let a no, takový nouzový řešení ale i do toho systému teda 4-3-3 se mi úplně nehodí, nebo ty si myslel, že by v systému 4-3-3 hrál levýho záložníka? Je. Hele, dvě varianty za mě. Buď 4-2-3-1 a hrál by desítku, s tím, že Barca právě změnila to rozestavení, ale, no, ale to by zmi... Valverde neudělal, jako to, to jsem třeba, já absolutně neočekával, že Valverde udělá, to, proto, proto uh -huh. právě teďkon, jako si myslím, pod Kumanem může slavit nějaký úspěch, jo. protože, ale Kuman jakoby si nemyslím, že udělal tady to rozestavení proto, aby využil na, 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 maximál, na maximum potenciál kutýňa. Prostě udělal, protože mm -hmm. je ten na to rozestavení zvyklý a jo. jako tady, tady to se mu už do toho hodilo. Jasně. Yes. A okay. um, takhle. To, že by to neudělal, je jako jedna věc, ale za mě, aby, abych se dostal jako k tomu pointu, tak za mě do, dovedl jsem se ho představit i ve 4-3-3 z levý, uh, jako toho nejvysun, nejvíc vysunutýho. Prostě post in jestli ve zkratce. S tím ale, že by se víc tlačil do koncovky. Jako dovedl jsem se ho tam představit, v Liverpoolu tam párkrát nastoupil, takže, takže proč, proč jako ne, ale samozřejmě není to úplně jeho ideální post. No, ale byl využívaný jinde, takže asi, asi já už se do toho nechci zamotávat, ale ten point si myslím, abych to zhrnul, tak za mě to nebyl nákup hráče, který by se mohl kritizovat, ale co se může kritizovat, je jeho využívání a nemyslím si, že Barca potřebovala za co 40 milionů hráče do středu zálohy. Ještě ti, ti skočím, dokým prejdeš na Griezmana, tak on povedal, mm. že Valverde by to v životě neurobil, hej, že by ho nedal na tu desiatku, alebo tak, a to je právě taky mm. prvý rozpor, mm. že potom, proč ho Barcelona vlastně kupovala, a Valverde prostě nevěděl, ako ho využít, respektive kde ho využít, respektive jeho využívání bylo prostě úplně príšerné, že ako keby nefungoval mm -hmm. nějaký rozhovor medzi ja neviem manažer, športový riaditeľ a prezident klubu alebo pretože na čo si vezmeš uh, kutýňa, keď ho chceš na pravé zálohe alebo potom na ľavom krídle, že toto je jeden z ďalších faktorů, které prostě nefungovali. A otázka, Honzo, možno aj na teba, že ako podľa teba fungovalo to prepojenie klubu, dajme tomu prezident, športový riaditeľ a spod že kto si tých hráčov vyberal alebo nefungovalo <laughs> vieš, akože Valverde si povedal, že chce toho hráča, alebo uh, športový úsek vyberal tých futbalistov bez ohledu na to, či ten trenér toho hráča chce, napríklad viď Malkom, ktorého údajne vôbec manažer nechcel, aj tak ho priviezli, alebo viď Kutíňo, myslíš, že Valverde reálne chcel Kutíň a vieš, že kto za to môže, že kde bol pre teba ten problém? Bol to vyslovene Bartomeu, ktorý si tam chcel silou mocou dovíe svojich nějakých fotbalistů, kteří jim se mu páčili, alebo byla to chyba sportovních riagitelů, kde můžeme hledat nějaké nějaké příčiny, a luky potom ještě toho Griezmana. určitě to byla chyba představenstva, tady jako není, není o čem. Zase ja, já právě nejsem zastáncem toho, aby trenér dostával každého hráče, na kterého si ukáže, to vůbec ne. Nicméně tady ta komunikace jednoznačně selhala. A potom si myslím, že tam byl i aspekt toho, že přišel trahej Dembele, zranil se a tím pádem Barcelona přišla vlastně jednoho ze dvou hráčů, který je schopný zahrát pořádně křídlo do strany, který je schopný pořádně dostáhnout hru. Takže nemyslím si, že by Valverde byl nějak vyloženě proti tomu, že má Kutýňa v týmu. Nicméně tam, tam těch okolností bylo víc. neměl, neměl správný hráče do zálohy, řek, řekněme. Pak ho docela dost zbrzdili zranění, nebo svázali mu ruce zranění. A to, že klub nakupoval hráče s ohledem na zřejmě jiný faktory, mu taky nepřidalo. Mm. To je za mě velký problém, když prostě manažer a dáme tomu to představenstvo nemá rovnakou víziu, tak to je vlastně rozoberáme velmi často, že to prostě nemůže fungovat, Luky, a pojď na toho Griezmana. Já ještě, já ještě velkou ještě si můžu, já jsem si teď vzpomněl, on se nedávno, myslím, je to, je to, nějak 14 nebo něco takový dlho, měl rozhovor, kde říkal, že v Barceloně prostě nemohl volně dýchat. Mě, je jasný, že tady to tam po asi Guardiolovi už zažil každý trenér i Enrique, že prostě na něj je vyvíjený tlak jak ze strany fanoušků, tak už jsme tady mnohokrát ozabíjeli ten tlak zevnitř z kabiny od hráčů, od těch, od těch letých hvězd a vlastně hrajících legend. A pak taky je na něj vyvíjený samozřejmě i tlak od toho vedení. Čili tady v tom asi normální člověk úplně nechce pracovat mm -hmm. další dobu. Luky, můžeš teda si na toho Griezmana, abychom to uzavřeli tuto kapitolu těch nevydarených nákupů a posuneme se dělej? Mm -hmm. Griezman je zase, zase úplně jiný případ, částečně. Uh, zařadil bych, že podle mě Coutinho udělal si mu svoji kategorii, Dembele mu svoji a i Griezman podle mě bude mít tak trochu svoji kategorii, protože z malý části bych s příchodem Griezmana souhlasil, a tak, jak já jsem to očekával, tak já Griezmana bral jako náhradu za Suáreze. Já jsem to bral tak, že Suárez bude vytlačený na druhou kolej a že Griezmann přichází jako útočník, jako útočník číslo jedna, s tím, že Suárez už stárne, buď se prodá, nebo zkrátka se budou točit a tak dále. Ale ani jako ve snu by mě v životě nenapadlo, že by mohl jít na levý křídlo, k čemu se dostanou. Ale ani v momentě, kdyby byl do útoku, tak to není úplně dokonalý nákup vzhledem na věk, on přicházel, když mu bylo 28, když se podíváš na to, kolik je ostatním ofenzivním hráčům, Suarezovi tehdy, já teďka nevím kolik, ale bylo jim okolo 30, jak Suarezovi, Suárez, tak si, myslím. 33 si, Oběma... myslím. No teďka, ale myslím v době příchodu... Teraz má 33, Suárez, 34 už, tak 32, dajme tomu, přibližně střelme. No, něco takového, prostě měl už okolo 30, stejně tak Messi. A ten point je, že když máš dva klíčový hráče, který mají okolo 30 a přivedeš tam hráče, který mu je 28, tak to úplně za mě může fungovat, ale není to úplně ta ideální cesta, protože ty tam chceš mít nějaký aspoň trochu generační rozdíly, protože nechceš najednou nahrazovat dva hráče, nechceš najednou nahrazovat všechny tři hráče. A v ideálním případě proto se mi líbil ten příchod Dembeleho úplně a částečně i toho Kutýňa. Takže tohle byla jako první věc. Druhá věc byla, že Griezmann rok předtím odmítl přestup do Barcelony a nejde mi o nějaký ego věci a tak dále, to je nepodstatný, ale o co mi jde, tak on dostal brutální plat v atletiku, ale že extrémní, za to, že tam zůstal. Ale jako extrémním způsobem ho přeplatili. Je sice pravda, že on Griezmann, když šel do Barcelony, tak šel uh, trochu s platem dolů, okay, ale pořád i když šel s platem dolů, tak byl v Barceloně tuším, že druhý nebo třetí nejlíp placený hráč a byl extrémním způsobem přeplacený, ale jako neuvěřitelným. on byl jako top, o, top 3 nebo top 5 v celé Lalize, což je jako totální šílenost. A, a, jeden jako z úplně nejvíc placených hráčů na světě. Já samozřejmě chápu, že měl, velký, že měl dostat velký plat a tak dále, ale v tom Atletiku ho fakt jako brutálním způsobem přeplatili kvůli tomu, aby zůstal. A oni, Griezmann nezůstal v Atletiku kvůli tomu, že miloval Atletiku a chtěl dobrý srdce, bla, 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 sračky. To prostě bylo čistě o tom, že ho přeplatili. A on si řekl, hele, OK, zůsta zůstanu prostě tady. No, ale ten největší problém u Griezmana je ten, že tohle ještě bych si řekl, už tohle je takový zavádějící, ale řeknu si ještě, hele, OK, prostě chtějí přivést top hráče, chtějí okamžitý, okamžitý úspěch. Není to úplně filozofie, kterou já vyznávám, já jsem spíš na tu koncepčnější práci. Ale řekl bych si ještě OK, Griezmann je prostě top hráč, možná tomu Suarezovi nevěří ale je to okamžitý posílení toho kádru něco ve stylu fan Percy v United. Ale Griezmann přišel a my jsme zjistili, že byl koupený na levý křídlo, což je jako úplný bullshit a tady je přesně ta nedostatečná komunikace mezi managementem, sportovním úsekem a trenérem. Tady to jasně ukazuje na nedostatečně dobrou práci sportovního ředitele a nebo výběr trenéra. Tam už těžko hodnotit nevidíme za dveře, každopádně nevím, jestli jako nějakýho trenéra napadlo, nebo nevím, kdo tehdy trénoval Barsu, ale jestli trenér chtěl reálně Griezmann na levý křídlo. Jestli jo, tak by okamžitě měl přestat trénovat a nebo nechat vybírat se stavu někoho jiného a dělat něco jiného. Ale v momentě, kdy chce někdo Griezmann na nejvíc šídlo, tak pro mě není absolutně kompetentní pracovat jakýmkoliv způsobem ve fotbale, pokud se má podílet na tom, jakým způsobem tým má hrát. Mně přišlo, když to no. říkáš, byl to, byl to Valverde, kdo ho dostal mhm. a nemyslím si, že Valverde ho chtěl, ale byla to právě ta situace... Tady jsme ti koupili hráče za 120 milionů, který nám má přinést nějaký prachy a góly mm -hmm. a prostě ho někam postav. Mm. No jasně. A to je, to, je ten, to je ten druhý problém, který já si myslím, že je reálný, protože já nevěřím tomu, že jakýkoliv fotbalový trenér by chtěl Griezmana na levý křídlo, to mi to... To zrovna ale, to jako doufám, ale že ne. Griezmann teďkon už zase hrál i nahoru, tu dá se říct. Mm -hmm. teď, teď má pozici právě ve spojitosti s mysím, která je mm -hmm. potenciálně hodně nebezpečná a ve který by člověk už čekal, že se konečně začne objevovat ta jeho hodnota, mm -hmm. ale on je prostě podle mě mentálně v nepořádku. Otázka, či to nezrobil právě ta... ten rok, kdy byl úplně mimo a kritizovaný. No. Přesně tak. Vem si, že no. hráč je rok kritizovaný brutálně. On celou, celou kariéru dává goly, nejednou mu to vůbec nejde. V atletiku je obrovská hvězda tady všichni se musí podřídit Mesimu. On hraje úplně mimo pozici, vrací se, hraje ty vole, v některých zápasech hrál skoro levý obeka. A teďka, na, OK, teďka ho dali teda na pozici, kde by měl hrát, ale za mě už je prostě psychicky zdeptaný. No, u... je to vidět v tom zakončení. Jako... No, on, on, prostě potřebuje změnu. On, on potřeje, ne, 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 Když už nemůže hrát za mě v Barceloně, on prostě potřebuje odejít jinam. Já pořád věřím, že on je top hráč, ve Francii to pořád ukazuje, ale, ale za mě v Barceloně prostě to, to už je takový jako psychický uh, defekt. Jako, Griezmann ale, ale... vždycky přišel nadhodnocený, nebo vždycky. Ty poslední hmm. roky, co byl vyhypovaný, tak mi fakt přišel nadhodnocený. Já to jsem do Barcelony nechtěl, protože jsem právě říkal, že tam nemá kde hrát, je to absolutní nesmysl, což se samozřejmě ukázalo. Hmm. Teď další věc, ta jeho obrovská mzda. A do toho prostě nedává góly. Nechtěl ho kabina, ale jako mohl být zdeptaný po tom roce, OK. Nicméně, on sám ze sebe dělal jednoho z top tří hráčů na světě. Te, mm -hmm. Prostě zbalíme se o člověku, který o sobě byl schopný natočit dokument, který o sobě byl schopný říct, že sedí u jednoho stolu s, s Ronaldem a s Messim. Mm -hmm. <laughs> takže, takže o takového hráče bych očekával výsledky, i když bude jako rok tak nějak paběrkovat na pozici, která pro ní třeba není úplně ideální. Ale jo, možná máte pravdu, možná ne, každopádně si myslím, že Griezmann by měl předvádět lepší výkony. Určitě ano. Jo, určitě. Ale ten, jenom abych se dostal k tomu úplnému takovému zhrnutí toho celého, tak hlavní problém tam je prostě v té komunikaci. Sportovní úsek nebo sportovní ředitel má za mě na starost koncepčně vybírat. A i kdyby za mnou, kdybych já byl v té pozici sportovního ředitele a klidně Valverde za mnou přišel chci Griezmana, tak první, co začnu řešit, je kde bude hrát. Pokud by mi ten trenér řekl, že ho chce na levý křídlo, tak bych se rozmýšlel, jako jestli vůbec ten trenér tam má co dělat. Ale jak už jsme se dostali k tomu, tam, je, byl problém prostě v tom sportovním ředitelovi, který pravděpodobně prostě viděl góly, viděl útočníka a OK, prostě jdu koupit Griezmana na levý křídlo a na pravý křídlo bohužel nevyšel Žiru, protože už tam je Messi. Jo, to je prostě Žiruda jsem samozřejmě plácl, ale je, je to ten point toho, že prostě je to útočník, tak ho dám na, na levýho útočníka a musí tam dávat goly. Už neřešíme střední útočník, levý křídlo a tak dále, jiný, uh, jiný aspekty, jiný věci, co musí plnit a to je za mě ten jako největší problém, A to je drtivý většiny klubů, povídej. Já, já jenom tady k tomu, co jsi říkal, mně právě v případě Griezmana přijde, že to byl přesně tah Bartomea, kde se ukázal, ukázali ty jeho špatné charakteristiky, protože to to bylo v době, kdy Barcelona neměla vlastně sportovního ředitele, jako mm -hmm. chápeme sportovního ředitele třeba v Anglii. To bylo v době, kdy právě se tam střídali techničtí sekretáři, což mm -hmm. prostě do jistý míry takový podrž tašky. A Bartomeu právě v tom roce 2018, to snad byl pak to opakoval, ještě v roce 2019 v jednom rozhovoru říkal, mm. že on je rád, že ho to baví, když si může na sebe nabrat tady tu zodpovědnost za tu, za tu sportovní sekci. Takže já si mm. myslím, že tady v tom období prostě si Bartomeu řekl mám na to a ty, ta iniciativa pocházela z velké části právě od něj. Mm. Hmm. Tak to zlihal. Ok. Tak v tom případě, jo, sorry, v tom případě beru zpátky sportovního ředitele. Jsem, nevěděl jsem, že v tu dobu neměl neměla ne, sportovního ředitele. Ne, to, to, to není tak, že by neměl. nebo neměla sportovního ředitele, to je právě to, to, co, to co už jsem předtím rozebíral jako, mm -hmm. no, na oficiálních stránkách, vyloženě sportovní. No, mám to ani takhle. Barcelona má ředitele úseku fotbalu profesionálního a pak má právě člověka. Jakoby, pod ním, který je zodpovědný za nákupy v prvním týmu a tomu, tomu se většinou říká technický sekretář, ale byl právě akorát z zareta a od, od té doby někdo, komu by... Hmm. Od koho bych měl takový pocit, že měl větší pravomoc i z toho, co se objevovalo v těch oficiálních informacích. Takže... Hmm. Tady je ale úplně jedno, jak to pojmenujeme. Já si jenom myslím, že právě za přestupem Griezmana stojí z největší části Bartomeu. Mm -hmm. A tam je právě problém v momentě, kdy já vůbec neberu ekonomické znalosti a tak dále, když bych mohl potom, co teďka předvedl, ale tomu vůbec neberu, protože já tomu sám nerozumím a nebudu tady o tom vykládat. Ale co se týče toho sportovního úseku, musíš tam mít kompetentního člověka, který za mě musí dokonce rozumět i taktice, buď posl... a za mě nemůže ani poslouchat trenéra, protože ty nemůžeš každému trenérovi vyhovět, každý trenér je jiný. Ty musíš mít člověka, který je naprosto zběhlej v taktice, koncepčním plánováním a chápe, jakým způsobem má směřovat klub. V momentě, kdy takového člověka nemáš, nemáš šanci na dlouhodobý úspěch. A můžeš mít nejlepší hráče na světě, to je jedno, můžeš mít Messiho v týmu, můžeš mít Ronalda v týmu, a on ti to zajistí nějaký úspěch. Ale v momentu, kdy nemáš takového člověka, který zvládá všechny tyhle tři věci, tak za mě nemůžeš uspět a tady v Barceloně, Barcelona je toho krásným příkladem a není to samozřejmě jenom ona, těch, těch týmů je jako spoustu, ale dneska je to o Barceloně, takže oni jsou toho krásným příkladem, že ono vzít hráče a vzít hráče nejsou dvě stejné věci. Hmm. Luky, ty si načrtoval trošičku taky ten, že Coutinho byl barcelonský typ hráče. to se mi velmi páčilo. Hmm. Víme, že od jisté doby jsme byli svědkami takých právě ne nebarcelonských nákupů, možno poviem to, kedy si prostě za, uh, za Barcu v pola, dajme tomu, běhali technicky dokonalí futbalisti, uh, i než tak Xavi Busquets, to je za mě jakože ideálna trojka prostě, ale jistou dobu tam prostě přišli hráči, jako Andrej Gomeš, Rakitic, Vidal, Paulinho, Denis Suárez a to jdem, teraz jdem z hlavy, ale prostě uh, Denis Taky to futbalisti, poviem to, který... Sa v Barcelonie ani jeden, nechcem povedať, že nějak výrazně, představujeme Rakety, že má brutální sezónu, ale prostě nejsou to taky ty technický možno Iniestovia, a hráči typu Kšavy, ale teda se to nějak možno chcelo hmm. prekopať a výsadkom toho boli akože šílené peníze, které se utratili a nedostalo se z nich možno to, co Bartomeu, alebo čo možno ten riaditeľ, alebo to tam těch hráčů kupoval, chcel. Taká zvláštná éra Barcelony. je S Paco mi tam ještě napadne. A... Takhle, k, tý, k tý středu, nebo k tomu středu zálohy, tak do tohle období si pamatuju. A já mám z toho takový pocit, nebo z toho období jsem měl takový pocit, že to byly nákupy Enriqueho, protože Enrique, nebo z velké části inicio, iniciovaný Enrikem, protože on tyhle hráči chtěl, jenom opravím, že Denis Suárez byl 100% typologický hráč je... Barcelony, on měl nekus... být náhrada za Iniestu jenom se neprosadil, prostě nevyšel herně, ale typologicky to byl určitě jako barconský typ hráče. Já jsem miloval Denise Suáreze, jenom bohužel zranění. Ale ty hráči jako Paulinho, Rakitic, Rak, a André Gomez a tak dále, tak to za mě byli hráči, možná se pletu, ale za mě právě hráči, který chtěl Enrique, protože on chtěl přivést trochu jiný styl. Ono zkrátka nemohl si totiž přivést náhradu za Iniestu, protože takový hráč neexistoval. Stejně tak za ho a ono přivádět typologicky podobný hráče byl možná, by možná mohl být dobrý krok a možná většina lidí to určitě chtěla, ale ty hráči by byli pod extrémním tlakem, nové šavy. ten člověk by to měl extrémně složitý zvládnout psychicky. A proto, Enrique, neříkám, že je to možná ideální cesta, ale chápu tu cestu, proč tak šel tak si vybral typologicky úplně jiného hráče, protože Paulíně nikdy nikdo nebude brát jako náhradu za Xaviho, přesto měl Paulíně výborný působení v Barceloně za mě. A myslím si, že minimum fanoušků ho bude kritizovat za mě, spíš je to hodně jako pozitivní. Přišel za hodně peněz zároveň, ale i za dost odešel, takže myslím si, že on je braný dost pozitivně. A, a já bych to u toho, u toho Enriqueho právě vzal z toho pohledu, že on to chtěl postavit trošku jinak. On tam chtěl mít bojovnou zálohu, změnit tu Barcelonu. Přece jenom nemůžeš hrát 10 let pořád stejným stylem tím guardiolovským, guardiolovským. A on to chtěl postavit trochu jinak, překvapit ty soupeře a nebýt tak čitelný. A prostě se spolíhal na tu trojku MSN v útoku a chtěl mít bojovný hráče uprostřed hřiště, aby prostě s Barcelonou ty zápasy byla válka, ale zároveň technická dokonalost v útoku nebo takhle já jsem to z toho cítil a to není asi, není to úplně věc, kterou bych kritizoval, protože mě to dávalo smysl tehdy a dává mi to smysl i teďka zpětně. Neříkám, že bych to udělal stejně, možná jo, ale, ale určitě to chápu. Nebo to, to smýšlení dává mi to logický smysl. Já vždycky zatím hledám nějakou, nějaký koncepční přemýšlení, nějakou logiku, nějaký důvod, proč to ten člověk dělá. A u Enriqueho, nebo v tomhle přestupovém přestupových obdobích jsem našel právě tohle a jsem s tím OK a určitě není věc, za co bych mm. kritizoval. Je to tak, je to tak, protože Enrique právě posunul těžiště hry ze zálohy do útoku, protože věděl, že ten konec té legendární zálohy i Iniesta Busquets je nevyhnutelný a zároveň dostal tu obrovskou zbraň v podobě toho tria MSN. Takže od něj to rozhodně, tady to smýšlení bylo na místě. Na místě pak nebylo to, že se Barceloně, Barcelona, Barcelona snažila hrát 4-3-3, nebo potom Valverde zkoušel 4-4-2, mm. když tam neměla právě hráče, kteří by byli schopni dominovat na míči a ani když tam vlastně byli čtyři záložníci, když to řeknu zjednodušeně, Barcelona se měla problémy s hrávkou vlastně na vlastní polovině hřiště a nedokázala kontrolovat ani ten střed hřiště a pak samozřejmě chyběla ta síla směrem dopředu, takže jak říkal právě že tady to uvažování od Enriqueho určitě mělo něco do sebe. Mm -hmm. Každopádně vela z tých přestupů, stálo veľa penězí, dajme tomu když ten Andrej Gomeš, přišel Paco Alcacer, fakt možno hráči respektive penězí mohli být utrakené trošičku lepšie, pojem to tak. Každopádně uh, mm. chcel bych se už posunout ďalej. Uh, to jsme boli někdy v roku... Chtělo by to. to se možná někdy v roku 2017, 2018 a tak. Teda uděláme taky velký skok a prejdeme na február 2020. Uh, Honza, taká rychlá otázka. Hovorilo se už vtedy o, možno o tom, že Bartomeu není ten správný člověk na začátku tohto roka? Na začátku tohto roka určitě. O tom, že, se, že Bartomeu není správný člověk se mluvilo už době, kdy vlastně dokončil mandát Roza, když v roce 2015 když nastupoval mm -hmm. znovu, protože mu mnozí členové nevěřili, zřejmě mu nevěřili oprávněně a jak říká můj kolega, toho treblu nám byl čert dlužen. Než já bych tady s tím úplně stotožňoval, ale tak taky je to na tom asi něco pravdy bude, protože na tom treblu, ke kterému Bartomeu možná přišel trochu jako slepej houslim, pak sám vlastně zakládal celý své další působení a proto se mu dlouhou dobu ještě jakž takž něco promělo, ale potom od treblu uplynuli tři roky, čtyři hmm. roky. Vypadalo to, že Barcelona bude jenom horší a horší, čili o tom, že Bartomeu není správný člověk pro Barcelonu se mluvilo dlouho a hodně. Hmm. On vlastně i jeden z prezidentských kandidátů, Viktor Font, o kterým určitě budeme ještě mluvit, už od roku 2015, sestavuje svůj projekt, sestavuje, dá se říct, svoji kampaň. Takže určitě těch lidí, kteří Bartomeu, Bartomeovi nevěřili, bylo hmm. hodně. Každopádně je to pojem takto za seba, že minimálně, dajme mi tomu, do tých spackaných semifinále som nevidel nejaké silné volanie, dajme tomu fanúšikov, alebo také tej veľkej masy ľudí, aby sa vyslovene nějak išlo proti Bartomeuovi, samozrejme možno nejaké šumy boli, ale vyslovene taký ten velký humbuk registrujem, dajme tomu fakt od toho spackaného semifinále, myslím, že s Liverpoolom to bolo naposledy. Každop... Jasne, tak to, to, se, to jsem to práve taky hmm. Zmiňoval, že nebýt, nebýt tady tých neúspěchů, nebo takhle kdyby Barceloně se povedlo urvat nějakou tu ligu mistrů, ta nálada by byla jiná. určitě, určitě ano. Ale prejdeme na február 2020, to už byl taky první škandál, který prepukol a dostal se možno až ku mně, který jsem si povedal, že čo, že jako vážně toto děje v Barceloně a na to obdobě, dajme tomu posledného roka, jdeme tak si lepšie zrekapitulovat. Tak február 2020, kauza Barsagate. Gate. Uh, asi ste to väčšina z vás akože zachytili. Každopádně, ještě ešte no kdo? do? Je taký škandál, tak se to volá, v Barceloně a jde o to, že okay. si Bartomeu údajně najal uruguajskou společnost I3, aby vytvorila falošné mm. účty a účty a verejně lidi. No a mezi oběťami mal být například Xavi, Puyol, Messi, Piqué, Guardiola, právě Viktor Font. Bylo z toho obrovský obrovské, jako obrovské halo, obrovský škandál. Samotný Piqué na to povedal. Je to absolutná hamba, že klub minul značné sumy peňazí na to, aby nás kritizoval. Uh, Honza, ako si vzpomínáš ty na tuto kauzu a na to, že čo už se vtedy dialo v Barceloně. Tak tady ta kauza se dodnes, pokud vím, úplně nedořešila, ještě hmm. se vlastně hledají viníci. Vzpomínám si, že krátce potom byli vyhozeni někteří manažeři a hledali se podezřelé faktury, které právě měly být plebami tady za to, za to konání té společnosti I, i3 Ventures. Těžko říct, co je na tom pravdy. Dneska právě taky to zmiňoval v tom rozhovoru ten Javier Bordás, já to tady najdu, abych náhodou nemystifikoval. On říkal, že to zkrátce nedává smysl, aby Barcelona něco takového dělala. Aby na jednu, aby na jednu stranu platila tak královsky svoje hráče a potom je, potom je z jiné strany hmm. hanila. Luki, čeho navíš ty na takovou možnou trošku propagandu zo strany Bartomeua? Ale já jsem se na to upřímně vůbec nepamatoval. Pak, jak víš, se řekl název té kauze, jsem vůbec nevěděl. Ale jak si pak právě připomněl, co, co znamenala ta kauza, jak jsem se na to jako vzpomněl. Uh, nevím, extrémně zvláštní, proč by to někdo dělal, nechápu to. Když máš s někým problém, tak za ním přijď a řekni mu to do očí. Ale určitě bych nic takového nikdy nedělal, proč, proč by to někdo dělal. Nechápu to, nechápu takovýhle přemýšlení a určitě s ničím takovým bych se nikdy mm -hmm. nestotožnil. Ona do hry vstoupila auditorská společnost to jsem si napsal, teď si nespomenu na to jméno. Určitě tady o té kauze ještě uslyšíme. A já tady, tady v tu chvíli opravdu nebudu typovat, jestli se to opravdu stalo nebo ne. V každém případě takovejhle skandál je samozřejmě něco, co i když není pravda, tak to rozhodně nepomůže. Posuneme se teda na dátum 1. 6. 2020, kde možno tak začali možno a respektíve širšia verejnosť registrovať možné finančné problémy klubu a o čo vlastne ide. Podľa plánu na sezónu 19-20 celá Barcelona týmto spôsobom, akože predajom hráčov, získať 124 miliónov eur. Tak si to akože chlapci v Barcelone naplánovali. Tieto peniaze sa mali zarobiť v dátume od 1. júla 19 do 20. júna 2020. V súčasnosti sa klubu podarilo získať menej ako polovicu stanovenej sumy, samozrejme v tom čase. Je potrebné poznamenať, že plánované príjmy nezahrňajú presné predaje hráčov, ale rozdiel medzi predajom a sumou potrebu na amortizáciu transferu. Aby sa to objasnilo, katalánský denník Sport uvádza príklad Malcoma, ktorého Barcelona kúpila za 41 miliónov eur, ale keďže v Barceloně hrá len jednu sezónu, hodnota jeho amortizácie bola 32,5. Zerin ho kúpil za 40 eur, miliónov samozrejme a 5 miliónov eur na bonusoch, vďaka čomu Barcelona zarobila len 9,5 milióna eur. To bolo vlastne takéto prvé obdobie, kedy sme možno zistili, že Barcelona musí skutočne predávať. Následne na to 26.6. prebehla výmena Artura za Pianiča, ktorý stáli, respektíve Artur stál 72, Pianič stál 60, Barcelona získava možno na oko 12 miliónov, pravda ešte úplne iná, Základom je, že ak klub koupí hráča, no náklady na jeho prestup sa na niekoľko rokov podľa trvania zmluvy. Ale ak klub hráča predá, celkový zisk sa zaznamenáva do účtovníctva okamžite a naraz. Futbalové kluby považujú hráču za svoje aktíva, takže náklady na kúpu nezaučtujú okamžite, namiesto toho ich odpisujú. Napríklad, čiže ak Artur prišiel za 30 miliónov v roku 2018, zmluvu mal na 6 rokov, odpočítalo sa z tejto sumy teda 10 miliónov, pretože 30 děleno 6 krát 2, Predali ho za 72, Barcelona si započítala teda 52 miliónov za nákup a tým pádom možno splnili tu kvotu tých, tých 124 miliónov eur. Podobný příklad bol aj Neto za sil, Silesena, kde sa takto prestup nadhodnotil a Barcelona, Barcelona tieto finančné problémy nejako dajme tomu vykryla, zachránila. Čiže Honza, otázka na teba. Bol to už taký prvý náznak taky tej, katastrofy, ktorá sa rysuje? Také to nadhodnocovanie prestupov, predaj hráčov, vieme, že prostě vyslovene Artura Pjanic boli nadhodnotené prestupy, Juventus tiež potreboval trošičku vykryt straty, tak borci si ty prestupy nadhodnotili, vykryli si tie finančné veci a išli ďalej. Mimochodom, prestup alebo výmena Artur Pjanic, OK, možno Barcelonu zachránila finančně, ale je to len ďalšia pohroma, pohroma pre celou koncepční práci a pre celou kabínu a tak dělej. No zachránila finančně, tady to byla operace Na kvůli tomu, aby se vyřešila fair finanční play. fair play chvíli. Ale samozřejmě tady to je právě jeden z těch ukazatelů toho, že ten klub není, ve, není v dobré finanční pozici. Takhle. Toto se nepochybně děje v těch velkých klubech normálně a celou dobu. Ale v Barceloně právě ta skutečnost, že bylo, že bylo jasné, že finance nejsou v takovém stavu, jaké hlásá vedení ve svých tiskových zprávách. Hmm. A už protože byli fanoušci tak obrovsky nespokojení, tak se tady na to samozřejmě potom pohlíží úplně jinak. A vlastně to. Bylo jenom, byl jenom začátek těch problémů, které pak do konce roku zešly na povrch. Mm -hmm. Luky, teba se opýtám na, na tu športovou stránku, že prostě výměna Artur Zapianič, ok, musíš hasit nějaké pohromy, které se ti rýsují, ale je zrovna toto prostě to, co chceš. Ako OK, víme, že co za tím bolo. je to teraz už jasné, je to potvrdené, prostě hasili sa finančné problémy, respektive ta fair play, ale tak je to správně, okay, že ty možno vyhaz, uhasíš jeden plameň, ale potom stále máš jiný, který se možno uděje na ihrisku, že vymeníš Artura za nebo to je jedno, ale prostě koncepcia zase někde lieta úplně inde a... a je to šlo. Hmm. Jo. I jasně, kdyby se tohle stalo, nebo kdyby něco takového přišlo na stůl v momentě, Kdybych já byl ten sportovní ředitel, který odpovídá za ten sportovní úsek, tak bych stoprocentně s ničím takovým nesouhlasil. Na druhou stranu nejsem ekonom a je jasný, že to bylo po finanční stránce klíčový pro to, aby se splnila fair play. Jako pro mě osobně takovýhle přestup absolutně v žádném případě bych s ničím takovým nesouhlasil. Pjanič měl hodně špatnou sezónu, navíc je starý, má velký plat, Barcelona má problém s tím, že má prostě starší hráče. A z žádného úhlu pohledu to nedává smysl. Kuman chce, chtěl hrát, no Kuman přišel šel hrát do dvoučlenné zálohy, pěnič do dvoučlenné zálohy, co tam s ním chceš dělat. Uh, ze sportovního úhlu absolutně nesmyslný rozhodnutí, který vůbec ale vůbec v ničem nepomohlo. A jako po sportovní stránce je to úplná katastrofa. Ale jak se říká, pokud to byla jediná možnost, jak to zachránit, tak asi jako OK. A musím, pochopil bych to, nebo určitě bych s tím nesouhlasil, ale pochopil bych, že se musí ten klub nějakým způsobem zachránit finančně, tak asi bych sklopil hlavu a řekl OK, ale nic takového už to prostě dál dělat nebudem a teďka pojďme pracovat na tom, aby to, aby tohle, co jsme posrali, i když to víme, tak to pojďme koncepčně nějakým způsobem hmm. udělat tak, aby jsme to nemuseli za rok řešit znova. Jo, tím, jsem, tím jsem teda chtěl říct, že v žádném případě bych s ničím takovým nesouhlasil. Na druhou stranu, kdybych, si měl, kdybych se dostal do pozice, že buď pianič, nebo, finanční, nebo problémy s finanční fair play, tak beru radši pianiče ale myslím si, že jsem to vysvětlil dost jasně, že je to úplně naprosto. Tak První taky vlastně ta to případ, už byl se to vyjmenovat. Neto za to... se navíme, As, že tam tak Myslím, že neto ne prichádza měli. za 35 milionů, alebo za kolik oficiálně, ale opět to bylo jen kvůli tomu, aby se vykryla ta fair play. O tom se možno ještě v tom čase ani mm. tak nerozprávalo, že proč mm. je vlastně ta přestupová částka tak velká, ale právě při tom Arturovi a Pianičovi potom to už začalo mm. nějak dávat smysl, že proč to tak urobili oba kluby, že prostě nadhodnotili ten přestup, obidva tých hráčů predali ako vravím, ako, ako náhle predáte hráče za velké prachy, hmm. vy si ich môžete započítať okamžite, kdežto nákup si rozkladáte postupně na roky a tým pádom zlepšujete svoju finančnú situáciu a to fair play. Uh, Honza, ty a ta výmena Artur Pianič, finančná stránka alebo športová, je to jedno prostě jako globálně? <laughs> Už se to tady rozabírali víckrát. Bartomeu samozřejmě je dementoval tu informaci, že by to byl finanční fair play, <laughs> nebo teď nevím, jestli, ne, ne, jestli to byl Bartomeu, možná to byl, možná to byl Planes, ale to je celkem jedno. Je teda pravda, že Artur nepředváděl to, co se začátku ukázal, že by v sobě mohl mít, takže jestli tam někdo byl a řekl, že pianič se může hodit do toho, co přijde, pochybuju, ale možný to je, že ně, nějaký Nějaký osvěžení, <laughs> jak, jak, jak říkal Práže, o tom, o tom tady nemůže být vůbec řeč. <laughs> Ale žíly mi to netrhalo, protože opravdu, ať jsem měl Artura rád tak a, a věřil jsem v něj, tak těch, těch negativních informací okolo něj bylo hodně a ty výkony taky nebyly úplně top. A taky si teď nedobudu představit, co by v systému 4.2.3.1 dělal Možná by tam s De Jongem dělali parády ty dvojčlený záloze, když to tak řeknu. Možná ne. Ovšem, tady to už jsem tak jak mm -hmm. i, i, přešel, protože jak ještě zmíníme ty problémy, co následovali, to se tady s tím vůbec se dá mm -hmm. srovnat. Každopádně už to byl taky, že první náznak možná nějakých rysujících se problémů, které dokonce ještě tím pádom zasahují do nějakého športového úseku, že prostě meníme hráčov, možno ich ani nechceme, ale prostě vieme, že aj ten druhý klub má nejaké problémy, tak pojďme to nejako ošefovať, ale na športovú stránku nepozerajme a za mě už takýto klub musí být velmi zle vedený, keď už také reálne niečo musí robiť, že takto hasiť, hasiť akože požiar. Luky, na to vravíš ty, keď proste už nepozeráš na tú športovú stránku, nie že by Barcelona pri všetkých nákupoch pozeral na športovú stránku, ale proste keď už reálně takéto machináci a finančné věci sú prvoradé před tou športovou. Um. Tak samozřejmě je to negativní, ale je to nějaký důsledek věcí, hmm. které se děly dlouhodobě. Není to tak, že by se rozhodli je to z hodiny na hodinu, ale je to prostě dlouhodobý důsledek špatný koncepční práce, o kterým my tady mluvíme v každém. A samozřejmě je finanční souvisí s velkými platmi, nezmyslnými částkami za prestupy a tak dále. Hmm. To byla taková další věc, která se v Barceloně v tomto roku řešila. 14. 14.8. Bayern deklasoval barsu 8-2 brutálna, brutálna prehra, opäť prehrané semifinále, semifinále? Pardon, čtvrtfinále, štvr... pardon, iba. A hlasy samozrejme o odchode Bartomeu a akože naberajú na obrátkach. Luky, ako si spomína, spomínaš ty na tu brutálnu smrži Bayernu a na to vystúpenie Barcelony, na toho, na toho Messiho, ako tam pochodoval, ako, ako sa tváril, ako to celé vyzeralo? Hele, tyhle výsledky. Myslím si, že je to nejlepší, hmm. co se Barceloně mohlo stát, paradoxně. Ten debakl byl hrozně klíčový pro budoucnost Barcelony, z mýho pohledu. Ale ten zápas klidně mohl skončit ve finále 4-3 a nikdo by nic neřekl. Tam v úvodu Barsa měla nějaký šance, a já tomuhle prostě nepřikládám za za takovou váhu, protože bylo to nakonec na debaklo, ale já se schválně. No jasně, kámo, ale počkej, já se schválně podívám. Uh, počkej, jo. Uh, mě by zajímalo, v jakých časech padaly ty góly. Mně přijde, že jich hrozně moc totiž padlo v závěru. No to A tam padly snad. Ty vole, jak to tady najdu. Čtyři, jo, od 70. minuty. No. Počkej, jak tady najdu. Počkej. Hmm. Vars... To zkusím najít. Hmm. Barcelona, Barcelona, Bayern. No hele, když se podíváme jako na ty časy, jo, tak ono prostě v 60. minutě to bylo 4-2. Na ani 4-2, jasně, 4-2 není nic pozitivního, ale není to nic, jako, co by bylo úplně nějak tragický o dobrý. Pak dával Kimich na 5-2 a potom v posledních hmm. 10 minutách padly ještě tři góly ale za mě už je to takový, že ten tým už je odevzdaný, už prakticky je to hotovo a já tomu nedávám takovej, neřeknu, kdyby po celou dobu toho zápasu uh, to bylo totální, jakože víš, že by každých 20 minut, no, každých 15 minut dali góla a víš, a celou dobu, ale reálně Barca tam v úvodu měla šance, mohli klidně dát uh, nějaký góly. A Za mě tyhle debakly jsou hrozně vidět. A to je to, na co si všichni podívají, ale když se to nějak potom rozebereš jako na šance, tak ba Bayern, kdyby měl špatný den, tak ten zápas klidně může skončit 3-3. Úplně v pohodě, úplně v pohodě. Ale jasně, Bayern byl tehdy lepší, je a tak dále, ale zároveň si myslím, že Barsu, tyhle prohry jsou často věci, které ti jako nakopnou a já to ne vždycky vidím jako, jako negativní to je i proto, i proto jsem několikrát říkal, že některý týmy doslova potřebují prohrát. Juventusu by momentálně extrémně pomohlo, kdyby nevyhráli série A a vypadli v lize mistrů brzo. Proto já jsem byl hrozně rád, že, protože já přeju Juventusu uh, skrz Nedvěda, skrz Ronalda a tak dále, tak já jsem byl hrozně rád, že vypadli s Lyonem. Já jsem hrozně si přál, aby, aby Lyon je vyřadil, protože říkám, pokud je vyřadí někdo další, i když to bude to City, který je bez formy, tak to nebudou brát tak vážně v momentě, kdy vyřadí Lyon, tak je to taká ta facka pro každýho. Úplně pro každýho i, i z těch lidí, kdo je fakt jako, kdo nemá takový kritický myšlení, tak když ti vyřadí tým, který je sedmý ve francouzské lize, tak už to nějakým způsobem nakopne i tebe. A tenhle, tenhle případ byl dost podobný Barcelona-Bayern. Sice to byl velký Bayern, obrovský klub, kdyby se prohrál 4-3, nikdo nic neřekne, nebo i 5-3. Ale v momentě, kdy to byl takhle obrovský debakl, tak v ten moment samozřejmě to všichni začali řešit a už byl oheň na střeše, což je za mě dobře a bylo to potřeba. Ale za mě i v momentě, kdyby Barsa prohrála o gól, tak tam byly obrovský problémy. Hmm. Tohle, tohle, už bylo jenom takový gradování toho pro, pro, tu obecnou veřejnost, ale pro mě ty problémy už byly dávno On zamyslí, že by byl taký tlak to, na Bartomeu a keby například Barca na ten zápas vládla. Ako povedal Luky tam, reálně jakože Oni ho zvládnout mohli, hlavně ten úvod a prostě první polčas, nebyl on jako extra dominantní. Ano. Barcona tam mohla i do vedení, jo. Myslím si, že i kdyby do toho vedení šla, že by prohrála, když to takhle beru zpětně, ale jasně, tak by tam na něj tak na Bartomová takový nebyl, o tom není pochyb. To jsme tady už vlastně zmínili dneska třikrát. Protože tam, tam potenciál, nebo takhle, furt by to neznamenalo v lize mistru, ale rozhodně po tom, co vyřetíte Bayern, tak byste byli určitě tý, ano. výře v lize mistru blíže. Ten tým mi to určitě nějakým způsobem nakoplo ještě něco udělat, i když to rozpoložení už víme bylo kvůli, kvůli koroně, kvůli Setienovi, kvůli předchozím na tom takový, ale já si dovolím trošičku nesouhlasit s prážou, že Barcelona tady ten debakl potřebovala, protože Barcelona mám na mysli speciálně barcelonské hráče už nějakou facku v té lize mistrů dostávali opakovaně několik let a po každý hovořil o nějakém ponaučení. Už po Římu se vyhazoval trenér, vyhazoval se prezident, vyhazovali se některý ty hráči. Z druhé strany se právě slýchali ty řeči o tom, že se musíme ponaučit, že takhle to dál nejde, že tady prostě uděláme změnu, že se Messi pak, že jo, vystoupil na začátku sezóny na Camp nou, s tím, že teď už Barcelona přivede tu Ligu mistrů a přišel Liverpool, že jo? takže je vidět, že tady ty debakly Barceloně nepomohly. Yes. A když to takhle ještě vezmu směrem k tomu prezidentovi, je jasný, že tady, ta, tady ten debakl velkou měrou přispěl k tomu hlasování o nedůvěře Otažmo potom k pozdější rezignaci, Bartomea. Nicméně, já si nemyslím, že takhle půl roku před volbama je to něco, co může reálně ještě ten chod toho klubu vzrátit Naopak, s tím, jak teďko nastoupil ty řídící komise, já teda nechci přebídat, proč se k tomu velko dostane, ale s tím, jak nastoupila i konta řídící komise, tak se to zase všechno protahuje a e, reálně s, možná by bylo lepší, kdyby tam Bartomeu do konce toho svého řádného mandátu zůstal. Každopádně už to bylo něco také, že mali jsme už možná nějaké črtajíce se problémy finančné které vlastně boli skrz toho Artura, skrz toho Pianiča, skrz to, jak si to Barcelona naplánovala a zrazu potom prostě velká facka. Prostě vidí reálně o tom, o tom debakli 8-2 se rozprávalo prostě non -stop, že tam ten tlak už rástol, prešili dva týdny, vyšla zpráva, kterou vlastně potvrdila i Barcelona, aspoň myslím, pro agenturu AP, že Messi chce opustit FC Barcelonu opět velké halo, velké boom, samozřejmě a už na druhý deň prostě uh, chceli hlavu Bartomeu a že prostě Messi chce odísť a tak ďalej, a tak ďalej. opět vyvíjíme větší tlak na toho na toho prezidenta uh, nevím, co k tomu povedať, jsme to rozoberali velakrát, každopádně opět sa dostáváme k tomu, že ak to možno niekedy nefunguje finančně, že musíte robiť nějaké blbé finančné rozhodnutia, respektive, že vaša práca v predchádzajúcich sezónach nebola zrovna ideálna ani po športovej stránke. Potom ešte trpíte finančně, máte zlé výsledky, chce vám potom odísť na lepší futbalista a tie problémy sa prostě iba, iba nabaľujú a nabaľujú, až to neskončí, neskončí dobre. Honza, ty a kauza Messi a na to, že ten tlak potom stále vlastne rástol, rástol, rástol. Bolo to, Je to dobré, je to, bolo to zlé, že možno aj ten Messi zohral tým svým vyhrážaním nějakou úlohu v tom, že vlastně Bartomeu rezignoval? V tom Messi určitě úlohu sehrál. To je nepochybný, protože on v tom posledním roce to si taky klidně mohl zařadit mezi ty skandály. To jak, jak vystupoval Messi na Instagramu, to podle mě byl skandálského formátu jako Parsa Gate. A po tom, co jsme si v tom rozhovoru pro Golkom a co, co, následovalo záhy, to bylo něco jako nepopsatelného prostě pro mě. A jak už jsem říkal, já, já, jsem v ten moment už jsem čekal, že Messi nemá jinou možnost než z toho Kubu odejít. Nakonec tam zůstal. Takže se dá říct, že Bartomeu už neměl jinou možnost, než rezignovat, i když to nakonec teda bylo z trochu jiných důvodů. Říkali jsme, že to setrvání Messiho z hlediska financí asi nedávalo smysl. Já si tím úplně nejsem jistý. Trochu jsem pogooglil a Našel jsem dva články s odstupem několika let. Jeden tvrdil, že my si vám ročně přinese 300 milionů eur, druhý tvrdil, až 400. Mám pocit, jo, až 400. Takže i když vy my mu vyplatíte se vším všude 150 milionů hrubýho ročně, furt jste v plusu. S tím, co taky říkají ty sou současní prezidentští kandidáti, pro ně bude hlavním cílem udržet Messiho. Že i když je teď Barcelona prostě v prdeli, budou chtít udržet Messiho. A myslím si, že Bartomeu udělal to, co udělal i z toho důvodu, že měl rozjednané nějaké dohody, o tom vlastně mluvil i v tom svém prohlášení během rezignace, že jsou na stole rozjednané určité věci, které by mohly klubu finančně vypomocit. Teď jsem zachytil něco, že Barcelona má připravenou smlouvu dokonce z Disney, ale tady to je samozřejmě z velké části navázaný na Messiho. Čili tady opět musela zafungovat ta úloha Bartomea, co by ekonoma a pokud stanovisko klubu bylo takové, že Messi je podplatným kontraktem, tak samozřejmě dávalo smysl, aby Barcelona trvala na té klauzuli 700 milionů eur. A my ani nevíme, jestli oficiálně přišla ta nabídka o City, kterou jsme tady řešili už několikrát, že, že říkali jsme, kdyby to bylo 100 milionů plus 2-3 hráči, že v tom rozpoložení, jakým Barcelona bylo, nemělo smysl takovouhle nabídku nevzít. Ale říkáme, tady ta nabídka sama o sobě, je pochybná a je pochybné i to, jestli by se tady to vůbec vyplatilo. Nemyslím si, že Bartomeu to bral tak, že udržíme si ho, že si ještě zachrání hlavu. Možná, jo, jako ale takhle hloupě asi není, protože na něj se valilo tolik dalších problémů. Podle mě si to nějakým způsobem spočítal, že to, to, to jeho setrvání bylo odůvodněné. Mm -hmm. Luky, jako ty se ty pozeráš na tu na pozíciu Messiho, že aj on v podstatě samozřejmě Bartomeu rezignoval až dá sa povedat, že mesiac a pol na to, ako Messi vyhlásil, že ostává, ale uh, je ta pozícia Messiho až tak výnimočná, že prostě aj on bol jedným z těch článků, který doslova vyhodil Bartomeu a z klubu, protože on sice vyhlásil, že v té v Barcelonie ostává, ale víme, jaké bylo to vyjadrenie. my sme ho už až tu čítali a prostě bolo velmi kritické na osobu Bartomeu a, a, asi aj on zohral tú úlohu v, v tom, vyjadzove. Hmm. Jo, jednoznačně. Messi je dneska největší osoba v Barceloně. A ani je to podle vás správně, že klub funguje takto jako... a že z velké časti vplývá na celé to dějání právě Messi. Skrz, on nemusí vlastně ani mít nejaké výslovně práva v tom klube, ale stačí, že on vlastně něco pově do médií hmm. a prostě fanúšikovia ho žeru, fanúšikovia ho milují. Stojí za ním, Veriamu mu prostě to, co odvěděl v klube a týma má možno tu, tu pozici v týmu. on nemusí mít nějaké práva výsloveně do něčeho se montovat, ale mm -hmm. no jasně yes. hele neřešil bych, jestli to dobře nebo špatně prostě je to realita a je to moderní svět, stejně takovou pozici ne možná tak silnou, protože Ronaldo v Juventusu není tak dlouho ale myslím si, že velký právo v Juventusu, nějaký nepsaný, bude mít určitě na ten chod klubu i Ronaldo prostě to jsou takový hráči, kterým prostě Ronaldo něco řekne, Messi něco řekne a celý svět se může zbláznit, což já chápu. Ale neřeším by si, jestli dobře nebo špatně, abych to přijmul jako fakt, který, který prostě momentálně je hráčům díky sociálním sítím Rostou, rostou ty pravomoce, přestože nejsou jako nikde napsaný. A teď nevím, na co no, co jsem prostě, chtěl že, odpovědět, jaká byla otázka. Jako, že má také právo, či je to dobré, či je to zlé a respektive, že jo. či, a on přispěl k tomu vyhazovu toho Bartomeua. Určitě jo, určitě, určitě k tomu přispěl. A já bych se ještě vrátil k tomu, co říkal Honza. To jsou přesně ty věci, že já říkám, že já nejsem ekonom. Já pokud si to spočítám nějak jako jednoduše, primitivně, tak mě si vydělává nějakej, nějakej, prostě, nějaký, počet peněz ročně. Má rok do konce kontraktu, který nechce podepsat. Můžou za ní dostat peníze plus hráče, což je otazník, jestli ano, ne. Ale potenciálně, tak mi samozřejmě dává jako první věc smysl ho prodat i po té finanční stránce, ale to je ta druhá věc, proč se nepletu do ekonomických věcí, protože tomu prostě nerozumím a on může naopak vydělat spoustu na těch komerčních. Teď právě Honza přišel s tou částkou 300-400 milionů euro. To je zase věc, která po ekonomické stránce to naprosto mění a my ho po sportovní stránce jednoznačně chceš mít v týmu. Tam není otázka, jestli chceš, ano, ne. Jednoznačně ano, ani nad tím nepřemýšlíš. A pokud to dává smysl i ekonomicky, tak není o čem a jednoznačně, jednoznačně by tam jako měl, měl zůstat a řešit se problémy někde jinde, ale s tím, aby, aby mesl pořád mohl zůstat a Messi je prostě pořád rozdílový, pořád extrémně dobrý, tam po, po, po té sportovní stránce o něm nemůže nikdo pochybovat. Přestože není samozřejmě na tom píku, kde byl před nějakými pěti lety, ale pořád je to jeden z nejlepších hráčů na světě. On začal a a ho slovo v Barceloně, Mně se to asi nelíbí úplně. Je to něco, s čím se prostě musíme srovnat. Takhle je to nastavený a až Messi skončí, tak tam takovýhle hráč nebude a bude to zase tak nějak v normálnu. Ale prostě, jak už jsme tady říkali, když sociální sítě mají takovouhle moc, když, ten, když Messi je takhle dobrý hráč, tak se Tady s tím zkrátka musí počítat. A zase pokud Bartomeu vede ten klub spíše po stránce těch ekonomických ambicí, tak i pro něj je Messi to hlavní, co může z marketingu vytáhnout. Čili je potřeba tady v takovéhle situaci tomu hráči udělat nějaký kompromis. Nemyslím si ale, že by takhle... Takovýhle řešení bylo dlouhodobě udržitelný a spíš se ukazuje, že to udržitelný není. Zase jako tady ta pozice pak právě podle mě úplně znemožňuje klubu jakýkoliv manévrování při nabídce nový smlouvy. Tam prostě přijde Messi se svým tatínkem a řeknou, kolik chtějí vydělávat. Klub jim řekne, ale my tady to nemáme a Messiho táta jim řekne, tak si na to ty prachy sežeňte. <laughs> Protože ty ty peníze, co by si vydělává, to, to, je, to je naprosto šílený. <laughs> Já jsem koukal, to byl taky starší článek, ale právě potom jeho posledním podpisu Football Leaks přišli s tím, že parconu stojí víc než 100 milionů eur ročně, fixně. S tím, že tam má ještě jako štědrý bonusy. A to právě nevím, jestli jako se měl v plánu změnit, ale když Mesi dokončí kontrakt, jo, tak dostane další měl by dostat i, i, bonus za lojalitu. Ono je teda otázkou, jestli tady to už nebylo vypláceno v průběhu těch let, ale pokud by to byla jenom jednorázová částka na konci, tak samozřejmě to je další další položka, když si rozepíšeme ty pro a proti Messiho setrvání na té straně proti, že by Barcelona měla v případě toho, že my si dokončí smlouvu vyplácet potom ještě v té situaci, ve které ona je, kdy se za každou cenu snaží snížit mzdy, protože jinak, jinak bude začátkem nového roku v háji, že by měla potom ještě v černu vyplácet dalších 100 milionů, to je naprostý úlet, že jo. Ale říkám, Nemyslím si, že by byl Bartomeu až tak blbý, aby si prostě tady to nedokázal nějakým způsobem spočítat. Zase ne, nebyl v tom vedení jenom on, má tam spoustu dalších poradců. A to, myslím si, často jsou to jako úspěšní biznismeni, takže to nebudou hloupí lidi. Mm -hmm. My jsme toho Luky čítali, Něvrat, tam to nebylo napsané, že je to nějak rozpočítané. Tam to bolo... V... Ja, jednom to riešili, myslím, a bylo tam, že dostane to vraj, vraj akože stovku. Otázka, že či na ruku, alebo s plátkami. No, na ruku On dostane takový prachy, do toho má ještě podpisový bonus a ten podpisový bonus, ten se mu určitě rozpočítal, ale to, je tak, jako, to je prostě úlet. A pak dostane ještě budu za loyalitu. Tak jako, jestli Bartomeu odstoupil ve víře, že ten nový prezident dokáže mi si ho nějakým způsobem uchlácholit, podepsat s ním tu novou smlouvu a tím pádem se vyhne tady té velké částce. To je jako samozřejmě obrovský long shot, že jo, ale těch, těch lidí je tady zkrátka strašně Možná taká, otázka hmm. divná, ale myslíš si, že máme si hmm. skutečně tak rád Barcelonu, alebo je tam z velké části, protože prostě to, aké tam má práva, to, aké má tam financie, by možno nikde jinde na světě nemal. Hmm, měl by je jinde? Možno ně hněď. Za mě by mě měl téměř všude s tím jménem, který má. Ale v Barceloně je to pro ní určitě jednodušší, protože za ním stojí fanoušci. V City by za ním stáli fanoušci, pokud by byl jako brutálně extrémně dobrý hned od začátku. Ale oni by od ní čekali 30 golů a 30 asistencí za rok. A pokud by jich dal 15 a 15, tak by byli nespokojení. Takže určitě je to pro mě se jednodušší být v Barceloně, ale fotbal je prostě biznis. Pro mě tyhle ty zaláskované věci, že miluju ten klub a tak dále. Za mě tohle už dávno pryč. Prostě je to biznis, ty, ty chceš jednak zajistit sám sebe, rodinu a tak dále. A zároveň udělat si kariéru. V takovém stylu, že budeš jednou nejlepší, nebo chceš mít co nejlepší fotbalovou kariéru. Takže hledíš jenom na dvě věci. Vydělat co nejvíc peněz a mít co nejúspěšnější kariéru, vyhrát co nejvíc trofejí a být pokud možno co nejvíc uznávaný uh, mezi fotbalovými fanouškama, aby se na tebe nezapomnělo a i v momentě, až za, za skončíš kariéru, tak 20 let potom se o tebe pořád ještě mluvilo. To je podle mě jako takový cíl fotbalisty, nebo myslím si, že něco takového by mohlo být jako cíl pro fotbalisty. Ale za mě takový ten klubismus a tak dále, tak tohle jsou pro mě už keci, jenom pro fanoušky. Ne, nevěřím tomu. Marketing. Jasně, je to marketing. Je to prostě. Ty spoustu věcí nemůžeš říct veřejně. A, a ani, ani já už dneska nemůžu říct spoustu věcí veřejně. a to jsem oproti těmhle lidem totálně nikdo. Ale prostě nemůžu si některé věci dovolit říct veřejně, protože pak bys to měl pořád na talíři. Takže je to, je to prostě nějakým způsobem marketing v momentě, kdy vystupuješ nějak na sociálních sítích, lidi tě sledují, tak při první chybě tě budou kritizovat a ty si je chceš dostat na svou stranu. A je to, je to prostě takhle udělaný, je to takhle nastavený. A Andrea Perlo to hezky jednou řekl. On chtěl odejít z AC, ale neumožnili mu to a on už veřejně i vyhlásil, že, že, jako chce odejít, nebo nevím, jestli to buď to veřejně vyhlásil, anebo to proniklo jako na veřejnost. No a nakonec ho klub nepustil a nabídl mu jako novou smlouvu, kterou on, nevím, jak to přesně vysvětloval, ale říkal, že ji jako nějak musel podepsat. Nebo takhle, že byla buď tak finančně dobrá, že musel podepsat, nebo že mu klub nějakým způsobem vyhrožoval, že by třeba nehrál a tak dále. Nevím, jaký přesně byly ty věci, mm. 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 uh, jaká přesně byla ta situace, ale ten point toho byl, že on potom musel do médií vyhlásit, aby si uklidnil fanoušky, protože na ní jakože ho neměli rádi v tu dobu nebo bouřili se proti němu, tak on musel říct, že miluje ten klub. A o, o nějakých deset let, jakože miluje AC Milan, že je extrémně rád, že tam zůstal a tak dále, bla, bla, bla. A to nebylo na konci kariéry, to bylo ještě, když byl jako fakt mladší, to já nevím, kolik mu tehdy bylo, ale nebylo to těsně předtím, protože on ten kontrakt dodržel a potom odešel zdadarmo do Juventusu až jo, ale ten point je toho, že on zpětně říkal, že, že, se cítil jako hrozně, když něco takového musel říct, ale musel, protože kdyby to neudělal, tak je pod brutálním tlakem a takhle dostal okamžitě podporu těch fanoušků, takže je, je to za mě z 99,9% marketingový keci, který já třeba vůbec neberu vážně a stejně tak i Ronaldo. Ronaldo, samozřejmě máš nějaký máš nějaký Vztah k tomu klubu, tomu určitě věřím. A dřív jsem byl ale takový, že bych nevěřil tomu, že by Ronaldo šel do City. Mm -hmm. A neříkám, že by tam šel, ale když by tam šel, tak by to nebylo z lásky k tomu klubu, ale bylo by to z vypočítavosti, kterou já nemám nikomu za zlý, protože je to přirozený. Ty chceš mít to nejlepší, to nejlepší sám pro sebe. A za mě, za mě by tam možná Ronaldo nešel. Ale nebylo by to z toho, že miluje United a tak dále, protože to je taky důvod, proč nešel do United. Zkrátka United momentálně na tom nejsou dobře, tak tam nešel. Ale možná by se bál toho, jak ho, jak ho přijmou ty, ty fanoušci v United. Měl by to tam extrémně těžký a tak dále, musel by dostat extrémně moc peněz a musel by mít brutální sportovní vyhlídky, aby ho tam podle mě dostali. Nevím, jestli jsem se do toho moc nezamotal, ale snažil jsem se prostě jako k tomu dost, nebo dostat se k tomu výsledku, že to Messiho chování nebo láska k tomu klubu je primárně prostě osobní záležitost toho, že měl v celou kariéru nebo drtivou většinu kariéry brutální tým, se kterým měl obrovskou šanci vyhrávat. A teďka to vidíme, v momentě, kdy se nedaří, tak Messi hrozí odchodem. Myslím si, že je to jako jednoznačná odpověď. No to. Mm. Honza, co vravíš ty na Messiho myslíš, že fakt tak miluje Barcelonu, alebo prostě je to vlastně nějaká kombinácia toho, že jednak to tam už pozná, mm. jednak tam má obrovské slovo a jednak ty peníze, které dostává, jsou někde úplně jinde. Tak Messi je rozhodně konformní člověk, to je na něm vidět, čili tu pozici, kterou on si v barceloně vybudoval, to, on si opravdu vybudoval, mm, to souhlasím. nedostal zadarmo. Mm. Tak s tou je samozřejmě naprosto spokojen. A nemyslím si, že by tady to byl jeden moment, kdy se týmu nedařilo a jestli nechtěl odejít tomu týmu, se reálně nedařilo už dlouhou dobu a hlavně Messi právě byl ten první, kdo pocitoval, že ten klub zkomírá, se dá říct, že ten tým kolem něj nemá na to, na co by měl mít za ty peníze. Ale jak říkal Práža, tady v té situaci si Kort ten hráč řekne, jestli tady to má opravdu zapotřebí. I když jsem přesvědčený, že Barcelona je pro Vesu opravdu klubem a dá se říct asi i, i, městem nebo, nebo místem jeho srdce, protože on se tam opravdu obklopil něčím neskutečným, co si nikde jinde už nemůže vybudovat. Ale je na něm vidět, že prostě chce dávat ty góly, že chce vyhrávat trofej, jak říkal Práža. A proto si myslím, že to je spíš jako kombinace tady těch dvou faktorů, že v něm se to muselo obrovsky prát. A pro něj, pro člověka s takovouhle povahou, učinit takovýhle rozhodnutí, to muselo být podle mě něco hrozně frustrující, hrozně psychicky náročného. Ale zase potom u podpisu těch smluv vidíme, že Messi sám sebe dokáže hodně štědře ohodnotit. Čili jo, je to spíš, jak říkáš Vilko, ty podle mě kombinace víc všech tady těch faktorů dá se říct. Mm. Mm. Luky, otázka na těba. Myslíš si, že Messi ostane v Barceloně a i například tomu, že, nechcem povedat, že iba on vyštval Bartomeu, a ale určitě tam zohral velkou úlohu. Je to možnost. Uh, vidím to jako možnost, za mě to je pade na pade. Záleží, kdo bude prezident, jak se vyvine celá ta situace, jaký jemu dají podmínky a nemyslím jenom finanční. Ono se často hrozně poukazuje na ty finanční, ale finanční je jenom jedna část, druhá je i ty sportovní. Prostě pokud mu ho dokážou přesvědčit tím způsobem, že ten tým bude konkurenceschopný a v dalších dvou letech bojovat o vítězství v lize mistrů, tak si myslím, že zůstane. Mhm. A samozřejmě k tomu mu dají i ty finanční to finanční ohodnocení, který on si zaslouží a někde jinde by dostal. K tomu, či ten klub bude na tom kvalitativně dost dobře, se ještě dostaneme, hlavně v té další v zprávě, kdy zjistíme, že finanční situace v klube je vůbec dobrá a bavit se možná o nějakých nákupoch nebude mať problém, to potom tě Luky poprosím, aby si si otvoril ten Word a a nalistoval si si hmm. 27.10.2020, tam je taká dlhá pasáž po česky a to by som sa, Mám. To by som sa trápil. Čiže to si len nachystaj. Každopádně, okay. uh, Každopádne 29.2020, 15 dní potom, keď vlastně Messi vyhlásil, že ostává v Barceloně, tak vyšlo na, akože na svet, respektíve odovzdala sa petícia 20 tisíc členov futbalového klubu FC Barcelona, takzvaných socios, ktorý, čo vlastne stačilo na to, aby sa zorganizovalo referendum, v ktorom by sa hlasovalo o okamžitom odvolaní súčasného prezidenta. Vieme, že potom tam bola tá pasáž, respektive aj Bartomeu to bude teraz správať, že kvôli tej koroně a tak to nevedel zorganizovať, respektíve chcel to zorganizovať nejako a, a tak ďalej. To teraz Luky prečíta. Každopádne dostalo sa do sveta, že vlastne ide sa odvolávať Bartomeu, čo sa ale vlastne nestihlo. No a potom máme 27.10.2020, Bartomeu oficiálně rezignoval, Luky, tam je taková ta dlhšia pasáž, proč to aspoň po nějakou část a potom na to budeme s Honzom asi nějak reagovat. Yes, ok. Uh, tak jo. Bartomeu rezignoval ještě před hlasováním o nedůvěře, které se mělo původně konat 1. a 2. listopadu. Přitom v pondělí ještě tvrdil, že o, rezi že o rezignaci neuvažuje. Také nesouhlasil s tím, aby se vzhledem ke koronavirové krizi hlasování uskutečnilo. Teďka přímá řeč, proč jsem, ne, proč jsem nerezignoval dříve, nejjednodušší bylo odejít pro, pro, po prohře 2-8 s Bayernem, ale od dalšího dne jsme se snažili učinit zásadní rozhodnutí, abychom zajistili sportovní budoucnost klubu, a to navzdory skutečnosti, že se nacházíme v celosvětové krizi. Kdo by našel nového trenéra, kdo by zajistil přestupy, kdo by bojoval za setrvání Messiho, kdo by přepracoval mzdové podmínky, zároveň jsme svolili řádné volby už na březen, abychom uvolnili napětí. Kritiku jsem vždy přijímal. Vždy jsem říkal, že sebekritika nás činí silnějšími. Nicméně někteří se k nám chovali bez respektu, někteří nás uráželi. Dokonce bylo vyhražováno mě, mé rodině i mým kolegům. Bylo mi ctí zastávat funkci prezidenta Barsy. Odcházím s respektem, pokorou a počestností. Loučil se Bartomeu, který připomněl, že od jeho nástupu v roce 2014 klub získal 34 trofejí, což je teda braní jako první tým získal 34 trofejí. Bohužel kvůli, rozig... Bohužel kvůli rezignaci neměl šanci dokončit práci na opatření nutných pro snížení výdajů a navýšení příjmů. Proto, nástup... Proto nastupující dočasnou komisi vyzval, aby pro dobro klubu pokračovala v úkolu přizpůsobování mest. Mm -hmm. Uh, Luki, Prigeti... -hmm. počkej, ještě, ještě, tam je dál. No, no tak to, to? to jako ještě je dále, tam je to trochu dlhší citace a můžeme asi tu najprv zastať, či? Luky, uh, okay, uh, ale prostě Honza Prigeti, jakože mě tak je také trochu pouspěvne, že v uh, jedné části rozpráva, že se chválí, že má 34 trofejí a potom uh, dokončit práci na opatření nutných pro znížení výdajů a navýšení príjmu. Vieš, že vlastně on jakože se chválí tím, že má 34 trofejí, ale potom Ako keby možná aj sám tak naznačil, že on je vlastně vynikom a strojcom toho, kde je teraz Barcelona. Keď, keď má si rozumíš, ako to chcem povedať, že... No samozřejmě ty trofeje pro něj celou dobu byly záštětové. Určitě ano, víš, ale potom vlastně my se o tom bavili, že vlastně v roku 2018 přišel taký jakože viditelný úpadok Barcelony a zrazu potom začne rozprávať o tom, že ako nemohl dokončiť prácu na opatreniach nutných pre znižení výdajů, On sa možno ešte bude akože trošičku bránit koronakrízou, ale my v ďalšej správe vlastne budeme počuť, že ono to nie tak ani úplne spôsobené koronakrízou. Tie problémy Barcelony respektíve neúplne. Čiže opäť také vyhlásenie Bartomeuva dosť za mňa zvláštne a také, že Chcem se možná nějak chránit, ale ťažko těžko povedať, ale každopádně stále se stále k tomu, že on je ten, který dostal Barcelonu tam, kde je teraz. To bylo právě to, že už jsem pochopil, co chci říct, to bylo právě to, že Bartomeu si byl dobře vědom toho, že musí prostě poupravit ty papíry, než odejde, aby, aby potom vůbec mohl žít v klidu, když to už podle mě stejně nebude, takže tady v tom máš pravdu, že to svým způsobem přiznal. Jako zase to není nic, co by normálně podobný vedení, které jsou volený takhle dočasně, nedělali. Že prostě první tři roky ždí mají, co můžou, pak to, pak to nějak jako dva roky jede a v tom posledním roce se snaží upravit, se, se tak jako nad tím snaží umejt ruce, aby měli co nejméně problémů. Zmínil si teda to co, jsem, to, co jsem vlastně napsal já, že za ty problémy Barcelony ve skutečnosti korona nemůže. Ona to takhle zjednoduše, zjednoduše zase není úplně pravda. Je právě otázkou, které ty dluhy by potom přesahovaly do těch dalších let, nebo jaká jejich část. Ale pokud by ta korona nepřišla, pak by nesporně Barcelona měla ty příjmy ze stadionu, z marketingu a tak dále. To pak můžeme klidně zase nazdílet. To, v tom článku to bylo rozepsané, o co všechno Barcelona právě přímo kvůli krizi přišla. A sice výdaje by zůstaly na úrovni skoro miliardy, ale pokud by byly odpovídající i příjmy, Barcelona na tom byla s nulou, tak je to prostě něco jiného. Každopádně, jaký, jaký než je to, skočím, že krize trápí vlastně všetky kluby, a o žádném týmu se nerozpráva tak negativně jako právě o Barceloně. Samozřejmě, a United vyšla zpráva, že jsou na tom finančně zlé, ale a Juventus, a prostě všechny týmy vlastně trpí. Ale proč právě, víš, ta Barcelona to tak schytala, tak no, musela, Bar Barcelona, musela... Barcelona tady tím trpí nejvíc kvůli tomu, že udělala neuvážený mm -hmm. přestupy, který si myslím, že by jí marketingově asi i přinesli víc peněz nebo takhle, kdyby se povedly některý z těch prvních přestupů víc, tak by potom nemuseli následovat ty další za, za takový šílený peníze. To je, to je, první věc, kterou se Barcelona ohromně zadlužila a druhá věc, která Barcelona odlišuje od ostatních klubů, nebo odlišovala od ostatních klubů, bylo to, jakou část mest, teda jakou část svého rozpočtu ona dávala na mzdy. Ona byla jednou v situaci, že dávala na mzdy 80 ze svých výdajů, což je prostě dlouhodobě naprosto neúnosná situace. A proto Barcelona, jak jsem říkal, byla už tak na tenkém ledě, a po příchodu korové krize, ona přesně byla tím podnikem, který se musel tím ledem propadnout. Luky, my jsme často dozobrali právě tomu, že všichni hráči chcou jít do Barsy a Realu, že prostě jsou to největší kluby. Samozřejmě víme, že v Španělsku jsou daně trošičku jiné jako v Anglicku, ale nebude je to nakonec právě kvůli tomu, že Barca tak štědro platí? Částečně jo, ale z primárně to je faktor Messi, faktor Zlatý míč a faktor toho, že Barça a Real jsou dlouhodobě nejlepší a nejúspěšnější kluby. Mm -hmm. Takže ten hráč chce hrát v nejlepším klubu, ten hráč chce hrát v týmu, kde hrál Messi, kde hrál potom, pokud se budeme bavit o Realu, Beckham, Ronaldo, Raul, Casillas a tak dále, nebo v Barce, Xavi, Iniesta, Via a tak dále, prostě těch, těch hráčů je prostě extrémně spoustu moc. A primární cíl každého, nebo takhle ne každýho, ale drtivý většiny fotbalistů je vyhrávat trofeje a mít úspěšnou fotbalovou kariéru. Peníze hrajou velkou roli, ale já osobně jsem přesvědčený, že u většiny fotbalistů, pokud se bavíme o tom top, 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 levelu, je to 70% úspěchy, nebo sportovní úspěchy, 30% mzdy. Že tam zda 30% je extrémně moc, ale za mě primární část hrajou, hrajou právě ty, ty sportovní úspěchy. Mm. Za mě je právě Barcelona takým úplně tím extrémním způsobem, že jako náhle vám nefunguje sportová stránka, zlyhávate tě ako právě na tej športovej stránke, tej koncepčnej a prestupovej politiky, tak neskôr sa vám to v takejto situácii môže krásne prejaviť aj na tých financiách, k ktorému sa ešte dostaneme a uvidíte, že je to, je to veľmi zlé. Uh, Honza, ešte niečo k tomu? Alebo sa posuneme na tu další časť správy? Neviem, kde si skončil pri tej myšlienke po už ani? Ať sa práže posune, když tak se... Jo, ještě nějakým způsobem hmm. vrátíme. OK, mám to zase přečíst, traci. Jo, to v černého, jo. OK. A... Dobrý. Bartomeu ve svém projevu, kdy především oznámil svou rezignaci, komentoval také finanční situaci Barcelony. Při této příležitosti sdělil jedno důležité rozhodnutí. A teďka citu Bartomeua. Mohu oznámit něco, co velkou měrou přispěje ke změně klubových příjmů v následujících letech. Představenstvo přijalo požadovky, aby se Barsa v budoucnu účastnila Evropské superligy, projektu, o který usilují největší evropské kluby. Detaily budou sděleny novému vedení a rozhodnutí účastnice této soutěže bude ratifikováno na příštím setkání členských delegátů. Formát soutěže má být podobný například NBA, začít se má nejdříve v roce 2022, o titul bude bojovat 18 týmů. FIFA tuto iniciativu podporuje, ale UEFA je pochopitelně proti. Evropská Superliga zajistí klubu finanční stabilitu. Barsa bude nadále patřit členům. Nikdy se nestane sportovní akciovou společností. S hrdostí můžeme prohlásit, že jsme nejlepší sportovní klub na světě, co se týče příjmů od sponzorů. To jsme dosáhli v konkurenci klubů, které jsou vlastněny magnáty, korporacemi a dokonce státy. Přitom jsme zachovali naší vlastnickou Vlastnickou strukturu. Klub je v rukou členů, zachovali jsme si povahu klubu pro lidi. Od roku 2011 jsme nevzd nezvedli ceny pernamentek a máme nižší ceny než jiné evropské kluby. Naše představenstvo od roku 2010 dosáhlo na zisky celkem téměř 200 milionů euro, což je nejvyšší číslo v historii klubu. Tyto prostředky budou investovány do sportovních a stavebních projektů. Přes současné obtíže je na tom klub nepochybně solidně. Vyvinuli jsme nové obchodní strategie, digitální projekty čekají na schválení. Také bych rád zmínil Espai Barsa, projekt, projekt schválený referendem, který v budoucnu bude jedním z hlavních finančních toků. Projekt už je v pohybu a první část Estády... Johana Krajfa už funguje. Novému představenstvu předáme všechny potřebné dokumenty, včetně návrhu financování. Klub se o běžné záležitosti nemusí bát. Goldman Sach nežádá o žádné záruky, které by jakkoliv ohrozily klub anebo jeho život a schopnost. Uh -huh. uh, Honza, tu prenecháme hlavně slovo těbe. Uh, čo z toho je podľa teba klamstvo a možno keby si nám trošičku vysvetlil to, čo tam spomínal Bartomeu, že vlastne klub sa nestane akciovou spoločnosťou, čo je vlastne to Goldman, Goldman Sachs a o čem je vlastne celý projekt SY Barca. Ja som si o tom niečo čítal, akože mám v tom prehľad, že viem o čo ide, ale každopádne ty si povedal, že budeš mať aj nejaké monológy, tak toto je asi, toto je asi, ten, toto je asi ten priestor. Je dobře teda, že tady k tomu budu moct říct něco o té struktuře klubu, tím, který hmm. začal. Že Barcelona je jedním ze čtyř španělských klubů vedle Realu Madrid, Atletiku Bilbao a Osasuny, který si po roce 1992 udržel zvláštní status. Status neziskové sportovní organizace ve vlastnictví členů. Tyto kluby vlastně dostali výjimku ze zákona pro svoje ekonomické výsledky a taky nebo ne taky, hlavně pro svoje zvláštní kulturní a národní významy. Největším řídícím orgánem takového klubu je tedy schromáždění členských delegátů, s tím, že členští delegáti jsou, dá se říci, losováni, ale podle různých pravidel z různých skupin, zejména tady ze skupiny nejstarších členů, a to, to, losování probíhá jednou za, za, pár let. Tito členové tedy hlasují na schromáždění a pak, co, což je tedy forma jakési nepřímé demokracie a pak ještě v tom klubu panuje forma přímé demokracie, kdy si členové socios volí prezidenta, který má teď mandát na 6 let. Práža se vím v jednom podcastu na výhody a nevýhody takového systému. Takže jenom ve zkratce jsem vybral, že od toho demokraticky zvoleného prezidenta se očekává lepší hospodaření, což je samozřejmě tady hodně usměvný říct. Ale takovýhle klub má například potom levnější permanentky. Bartomeu zmiňoval, Práža teda zmiňoval. Takový klub získává půjčky s nižšími úroky, Získává státní podporu na nízkopříjmové sporty, proto tyto kluby také soutěží v mnoha různých sportovních odvětvích. A veškerý peněžní zisk, což Bartomeu podal jako jakousi výhodu toho jeho prezidentování, ale je to vlastně podstata jeho funkce, že veškerý ten zisk zůstává v tom klubu, že se, že se potom využívá. Hmm. To bylo asi tak všechno k těm, k těm výhodám. Nevýhoda je to, že takový klub generuje příjmy pouze svými aktivitami, takže si nemůže, nemůže navýšit ten svůj kapitál tím, že by si řekl o veřejné nebo privátní investice. Nemůže ani prodávat podíly nebo akcie. A právě ta absence kontroly ze strany investorů. Nebo akcionářů prakticky znemožňuje zajistit spravedlé finanční postupy a i fiskální odpovědnost, což už je právě ten případ, do kterého se Barcona nebo Bartomeu dostal. Proto se neustále řeší nedostatek finanční transparentnosti a proto ani přesně nevíme, jak vysoký je ten klubový dluh. Jelikož je Barcona sociálně a svým způsobem i politicky propojená s katalánskem. V některých obdobích se tak do ní výrazně promítá nestabilita celého regionu, celého katalánska, což je další velká nevýhoda. V prezidentských kampaních potom zaznívají tradiční sliby, které známe i teď u nás. Tady v tom případě se ale samozřejmě ty sliby týkají zejména nákupu hráčů. Často ty kandidáti sázejí na populistické a dokonce i nějaké nacionalistické ideje. Prezidenti pak mají limitovaný čas, což pro ně právě může být popůdem k tomu dělat nerozvážná a impulzivní rozhodnutí ve snaze zanechat tu svoji stopu v historii nebo aspoň učinit ty členy šťastnými, což opět zní docela povědomě, že jo? Hmm. Volby jsou teda demokratické, ale po nástupu nového prezidenta fakticky členové ztrácí reálnou moc a úřadující představenstvo si v jejich jménu může navazovat dohody a dělat obchody celkem libovolně. tože i když potom některé ty dohody, když rozpočty, ať už je to účetní závěrka nebo návrh rozpočtu na nový rok, schvaluje schromáždění, tak se to vždycky podá tak, že i za Bartomeu se po každé všechno schválilo. Za Bartomeu se psalo, že tenhle model teda, no, že, ten, že, tenhle model možná Barcelona opustí a že by mohla přejít na model, jaký panuje v Bundeslize, protože v Bundeslize udělali kompromis s pravidlem 50 plus 1, o čem jsme s velké mluvili ještě před podcastem, což znamená, že většinu podílu v klubu mají Nadále fanoušci, členové, avšak podobně velkou část mohou zakoupit investoři. Takže tady ten model na jedné straně dává fanouškům tu možnost zapojit se do rozhodování o budoucnosti klubu, a zároveň ale ti investoři dlouhodobě dokážou dohlížet na, na chod klubu. Což je, je právě něco, co zmínil i ekonom Mark Syria když vyšlo najevo, jak špatně na tom klub je. To, to, o čem mluvil Bartomeu, to jsou zase sliby, o nich já si nedovolím říct, jestli, jestli, jsou plané a nebo jestli plané nejsou. Jisté je to, že ten dluh, jaký Barcelona představila, se tady musím najít. 30. června Barcelona přiznala s ohledem na to, o jakou část příjmů přišla kvůli koroně, že jejich dluh vzrostl na 488 milionů eur. Což je téměř ta samá částka, kterou horko, těžko celé ty roky Rosel a potom Bartomeu po tom, co převzali mandát po Laportovi, a sráželi. Takže klub byl prostě po deseti letech tam, kde byl předtím. Ale už v roce 2018 se psalo o tom, že ten dluh je pravděpodobně dvojnásobný, protože to, co představuje Barcelona, to je dluh podle definic, zejména LFP. Čili to jakoby není lež, ale reálně těch pohledávek tam je daleko víc. A v tom roce 2018 už se psalo o tom, že Barcelona má dluh 888 milionů eur. A právě už v té době byl hodně slyšet Viktor Fond, který bude kandidovat teď na prezidenta, s tím, že Barcelona se prostě řídí do záhuby. Takže ještě jednou, abych to trošku parafrázoval. Barcelona prostě představila dluh podle nějaké definice, ale tady ta definice jí umožnila jak si zamlčet nějaké další aspekty. Pak ještě, co napsal ten Mark Siria, to se dostáváme k té dohodě s Goldman Sachs, kterou si Barcelona vzala právě na projekt Espai Barca, což je projekt, který má změnit celou infrastrukturu, zejména tedy Camp nou, ale i třeba basketbalovou halu, tréninkové centrum, právě stadion Johana Krajfa už stojí. Nebo byl předělaný. Takže tady ten projekt skutečně vchoduje, ale otázkou je, jak se nakládá s tou půjčkou, s tou obrovskou půjčkou údajně 800 milionů eur, kterou si Barcelona tady na to měla vzít. Ono není jisté, Jakým způsobem tady ta půjčka funguje? Pravděpodobně to nebylo vyplacené jednorázově, s tím, že dělíte si, co chcete, ale můj tip: Barcelona to nějakým způsobem dostala po částech. A ekonom, ten ekonom Mark Syria právě zmiňoval to, že Barcelona, s tím, jak byla finančně rozvážná, potom musela tuhle půjčku využívat na to, aby pokrývala mzdy hráčů. S tím, že už to, že si Barcelona brala půjčku u té společnosti Goldman Sachs, je zkrátka špatně. Protože, jak uváděl ten Syria, společnost Goldman Sachs není známá kvůli půjčování peněz, nejbrž kvůli provádění vstupních operací do jiných společností, aby následně prodávala nabité akcie. Je to investiční banka, ne úvěrová banka jako La Caixa nebo BBVA. Jenomže Barcelona právě už měla tak špatný hospodářský záznam, že ty půjčky od běžných institucí nedostávala, protože Barcelona už v té době těm institucím dlužila 500 milionů eur a ty instituce se opravdu bály toho, jestli Barcelona bude schopna tady ty, tady ty půjčky splácet. Čili dohoda z Goldman Sachs vyvolává hodně otázek a myslím si, že to bude jedno z hlavních témat, které bude odkrýváno potom, co nastoupí nové vedení. Doufám, doufám teda, že jsem odpověděl na všechno, protože já jsem tady teď poskádal tak nějak tři články dohromady. Hmm. Nebo máš ještě k tomu něco, Volko? Já co podle právě ten ekonom Syria, on povedal, Barcelona mala už pred koronavírom dlh 740 miliónov eur, ktorý teraz narastol na 820. Hlavným problémom je dlh s krátkou dobou splatenia. Barcelona vypláca najvyššie mzdy na svete a to nie je vina koronavírusu. V krátkom čase musí klub splatiť až 77% svojho dlhu. Čiže z tých 820 miliónov musí Barcelona splácať vo veľmi krátkom období 77%. To je neviem koľko. To znamená, že nemá peniaze ani na platy, ani na splátky. Dlh bol navýšený preto, aby mohlo možno vyplatiť mzdy a nie preto, aby sa zrealizoval Espy Barsa. Čiže to je vlastne niečo, čo rozprával Honda, že vlastne zrejme sa peníze, ktoré boli vyčené na tu Espy Barsu, už míňají ne na samotný projekt, ale na to, aby vlastne Barcelona dokázala vlastne splácať splácanie mzdy. Čiže ďalej tu je rozpráva o tom, že ako by sa z toho mohla Barsa dostať a tam je ďalej. Barcelona by musela opätovne vsagiť na odchovancov, ktorí by mali tvořit 60% kádra a výdavky na mzdy prvého týmu by sa museli znížiť o 30%. Okrem toho je potrebné znovu prerokovať podmienky predloženia termínu splácení úverov so všetkými medzinárodnými inštitúciami a zároveň znížiť počet zamestnancov klubu o 30%. Potrebné je pohľadať skutočných sponzorov a vo nemôžu byť k ľudia, ktorí sú podozriví z toho, že pri prestupoch prvom a druhom týme majú vlastné záujmy. To vlastne povedal ten novinár alebo ekonom Syria. Čiže tu možno vidíte na tom, že ako vlastne všetko súvisí so všetkým, že ako zlé hospodárenie, ako, zlé, ako zlá prestupová politika, preplácanie futbalistov môže, môže dohnať do klub do takých vecí, že vlastne jednak nemajú peniaze ani na to, aby platili, jednak sa ani nerobí to, čo sa možno malo robiť. Ten projekt Espai Barsa vyzeral krásně, celý Camp Nou mal byť ešte rozšírený, myslím, prerobený, mala tam byť strecha a vyzeralo to fakt krásně, ale <laughs> nedá se předpokládat, aby to, aby to klaplo, vzhledem na to, že Barcelona, ako, jako povedal SPI, má brutálne problémy a ťažko povedať, čo môžeme od Barcelony, nehovorím teraz o finanční stránke, ale o tej, možno také, ktorú budeme vidieť my fanúšikovia očakávať. Čo možno očakávať od prestupov, čo možno očekávat od investícií, čo možno očakávať od, od toho, čo sa bude diať, diať na ihrisku. Čiže toľko asi. Ešte tu mám takú dobrú jednu vec o toho Syriu. Od Neymarovho odchodu v roku 2017 sa Barcelona pustila do prestupov, ktoré překračují jej možnosti zadlženia v súlade so štatútom klubu dvoch po sebe idúcich sezónách bol prekročený ukazovateľ EBITDA a o tom sa nerokovalo na zhromaždení Socios. A Degeni nepodal demisiu tak, ako prikazuje štatút. Čiže dokonca on tam poukazuje tento, tento borec na to, že to hospodárenie možno už bolo za hranici, nějakých nejakých stanovených týchto možno hraníc a tak a prostě opäť sa možno pozrelo na to, že ideme si nějakou možnosť zachrániť zadok alebo ťažko povedať, ako rozmýšľali vtedy No ono je tady to, tady to, co zmiňoval jako ta proporce toho klubového dluhu je vyloženě uvedená mm. ve stanovách, takže tady na to on přímo narážel, že vlastně vedení porušilo stanovy a tudíž by mělo tady v tom případě okamžitě rezignovat. Protože jako vrávím, jako povedal samotný ten, ten borec, tak dlh je údajně 820 milionů a prostě reálně klub musí splácat velkou část svojho dlhu vo veľmi krátkom čase, nemá na to peniaze a práve preto sa aj rokuje o tom, že v Barcelone chcú znížiť mzdy. Chcú ich znížiť akože dosť podstatne, hovorí sa o 30%, samozrejme správa z 12.11. hovorí o tom, že sa im to nepodarilo, že sa to opäť odkladá a že údajně vlastne souhlasil s tým len Piqué, Terstegen, Langle a Frankie de Jong nikto iný údajně nesúhlasil s tým, aby sa mzdy vlastne znižovali, čo opäť roz, ako vravím, nie je veľmi dobrá správa pro celú Barcelonu, keďže dlh nemôže môžem být splácaný a celá ta finančná situácia je velmi, ale velmi zlá a schytáva to práve aj ten projekt Espai. Hmm. Můžu, můžu jenom otázku? Jasne. A... Jsou někde známý platy prezidenta nebo členů ve vysokém vedení? Já jsem to viděl snad jednou kdysi dávno a od té doby jsem Já to, jsem to Já jsem to dneska hledal, ale jsem to jsem... nenašel popravdě. No, k kdysi, jsem, kdysi jsem to viděl, podle mě to ale nebude moc. Jako snižují mzdy i jim, takže pravděpodobně vědí, že mají prachy na zbyt ale rozhodně Aha. to nebude jako nějaká velká položka. Aha. No a když se řeší to 30% s odseknutím mzdy hráčům, tak platí to odsek stejný poměr i na to vedení? Nebo to je jenom pro hráče těch 30%? No já jsem to pochopil tak, že každý zaměstnanec nebo že, že jednají s každým zaměstnancem o snižování mest tady, tady v tom bodě. To znamená, úpln, či, či, čili... znamená úplně všichni prostě? Naprosto každý teda. Celý, no ne, ne právě úplně všichni tady to jsem taky, taky chtěl zmínit že to je vlastně údajně teda udajně jedna z těch věcí která hráčům při tom současném jednání vadí že nechápu proč se snižování netýká basketbalistů zatímco mhm. hráčů B týmu se týká ta druhá věc co jim mhm. přivadí, je to že to procento je teď navrhováno právě pro všechny stejně, myšleno ale pro všechny stejně v prvním týmu, že ty, ty hráči si myslí, že by to mělo být odstupováno podle toho, jaký jsou platový kategorie. Okay. Okay. Ale každopádně je, je někde zahrnutý, že to platí i pro vyšší vedení? to snižování mest, nebo to nikde zahrnutý není. Já nevím, já jsem nikde nezachtěl, že by se něco takového řešilo, ale tak mě to jako jenom zajímá, víš, jestli... Popravdě tady tím si nejsem úplně jistý, když, když předtím ještě bylo řádný vedení, ty si mzdy snižovali, co vím. Okay. Teď, jak to máte řídící komise, jestli to, tam, jestli to dělají zadarmo, těžko říct. Yes. Jo, to, to neřeším tu, tu komisi. Mně šlo o to vedení. Pokud si to snižovali, tak OK. Ale v takhle, oni, oni přišli, přišli s tím, že snižují zdy všem a potom to vlastně podali ti hráči tak, že přistoupili oni na, na dohodu, aby právě běžný zaměstnanec nemusel. Ale já bych právě očekával, že Barcelona má snad jako 15 zaměstnanců tady, jakože dá jako, jako, se říct úředníků, takže já bych čekal, že ta, že ta špička, který opravdu byl velký prachy, bude příkladem a sama si to sníží a že opravdu jenom těm lidem, těm nějakým sekretářkám, který podle mě hmm. nedostávají žádný jako vysoce nadstandardní prachy, to, to nechali. Jo. To, je prav, no, to je právě o tom, že, že ten, tady tady podle toho, co jsem říkal předtím, to vypadá, že se to ten klub snaží nějak postupňovat. Jo, ok, ok. I nejenom myšlo o to, že v momentě víš, když po někom chceš, aby si to, aby to snížil, tak musíš mu jít příkladem. Takže za mě první, kdo bys to měl snížit, je právě to vedení, který to úplně, teď už, teď už samozřejmě je to jedno, ale spíš zpětně myslím za toho Bartomeu, a, uh, že podle mě oni měli být i první, kdo si sníží svoje platy a za mě, kdyby chtěl něčeho takového dosílit, tak nejlepší řešení, který by mohli udělat je, hele, chceme snížení o 30 ale my jako vyšší vedení si snížíme plat o 50%. Jdeme vám příkladem a potřebujeme od vás, aby se zachránil ten klub a snížili si to o 30%. Je to o 20% méně jak my, ale víš, a hned by ta komunikace byla podle mě úplně jiná. Už je to samozřejmě osobní zájmy, že jo, kdo si chce snížit plat o 50%, nikdo. Ale v momentě, kdy to podle mě chceš po těch hráčích, tak nejenom, že bys měl jít na, mít stejné podmínky, i ty bys si to měl snížit minimálně, minimálně o, stejnou, o stejný procento, ale za mě, abys šel někomu příkladem, tak právě naopak by si to měl snížit o větší procento, než to, koho přesvědčuješ a vlastně potřebuješ ho přesvědčit, aby, aby, aby jsi nějakým způsobem snížil mzdu, přestože nemusí ty hráči, oni mají platný kontrakty a prostě nemusí. Ale jenom tady, tady to, toho jsem chtěl zaběhnout, ale pokračuj tak lidi. Dělal to máš takovou dobrou poznámku, že vy mavíme jsme o tom programe, že o tom projektu, SPI Barsa, No a už teraz vlastně rozpráva opäť ten Syria o tom, že nasledujúce vedenie nebude schopné rozvíjať ten projekt s týmto úverom a ako ho budú chcieť dokončiť, tak si budú muset brať opäť ďalšie prachy a keďže vieme, v situaci situácii aktuálně Barcelona, tak sa naskýtá otázka, že čo budú musieť urobiť, aby, aby ten projekt dokončili, respektíve či vôbec dokončia, že či urobia niečo lacnejšie, alebo dokonce sa hovorí o variante, že založia štadión, protože klub si nebude moc dovoliť ani dokonca akože pokračovanie toho projektu, respektíve to jim dá požičku, čiže bude muset byť nějaká záloha a rozpráva sa napríklad o štadióne, to je akože dosť zaujímavé. A... OK, to bolo asi, asi, asi všetko, čo som chcel, čo som chcel povedať. Ďalej tu sú iba veci o tom, že vlastne jako klub zlé, jako uh, ako mal tú zlou finančnú politiku, přestupovou politiku, čo sa všetko dialo a ako vravím, že to riešenie je buď zmena toho, z toho systému, že socios nebudou mať 100%, ale robí sa to možno na akciovú spoločnosť alebo na nejakú investičnú, že socios budou mať 30 až 40%, príde tam nejaká investičná skupina, ta tam dokáže vložiť tie peniaze, možno trochu vylepšiť tu finančnú situáciu. Vieme, že napríklad v Chelsea je tam prostě Abramovič a ten dokáže vlastne zo so svojich zdrojov napumpovať do klubu peniaze. to tu nemá kto ty peniaze ako keby napumpovať. Čiže to by sa možno zmenilo, že vlastne transformuje sa Barcelona. Príde tam nejaká investičná skupina, nějaký možno majiteľ, respektive nějaký podiel a on dá do klubu ty peniaze, investuje ich a potom sa mu možno vráti, ale je to jedna z možností. Honza, ty by si bol za, aby niečo také sa udialo, že by napríklad by prišiel do klubu dajme tomu majiteľ, který by mal 60% podiel väčšinou? Myslíš, že je to akože reálne? Aby sa Barcelona takto, takto zmenila a že by prostě taká ta kultúra toho klubu a to niečo, čo zdobí ten klub bolo úplne preč? To jako, keby teraz prišiel nejaký shake do Bayernu. Ja to asi prirovnám k tomu. To. A ok, v Anglicku, <laughs> Anglicku, je to bežná vec, ale tam jsme na to nejako zvyknutý, Ale práve, dajme tomu Barcelona a ten Bayern Micho sú také kluby, kde idú fakt takou cestou, možno sympatickou, no ale zjavně to ani takto nemusí fungovat. Bol by si za to, aby prostě přišla nějaká skupina a odkupila, nepovím, akože menšinový podíl, 30%, lebo to by nebylo možná až taký zásah, ale většinový podíl. Za to bych určitě nebyl. I když já nejsem člověk, já nejsem ani člen klubu a nejsem člověk, který by k tomu klubu měl nějaký extra hluboký vztah, jako mají ty katalánci, tak přesto bych já tady za to nebyl, určitě ne za většinu. Myslím si, že by ale nemohla nastat ani ta menšina, že to je... Teď, i když Barcelona je v té situaci, jaký je, je to podle mě nereálný. Může se to změnit, teď je to podle mě nereálný. Prostě so sociosby by novýho prezidenta tady za to okamžitě sežrali. Že se budou spíš zkoušet jiný možnosti. Mm. I kdyby, kdyby to bylo 30%, tak bych já osobně za to asi byl, a myslím si, že těch 30% nebo klidně nějaký desetiletý třeba prodej jména stadionu nebo částečný prodej toho stadionu, by, to by bylo schůdné řešení, asi. Mě by to zas tak extra nevadilo, ale vím, že jsou i čeští a slovenští fanoušci, kterým by tady to vadilo. Já ale nemám dostatek informací na to, abych mohl zhodnotit, jak skutečně na tom Barcelona opravdu je, jaké jsou její reálné možnosti, kolik na to má času a podobně. Čili tady to, tady to raději moc hodnotit nechci. Mm -hmm. Já se snažím přepočítat, jakože... Hovorí se, že 77% svého dlouho musí splatit, jakože, jakože rýchlo, že to je nějakých 630 milionů. No takhle, Vilko, já jsem teda už před dvouma hodinama očekával, že se oboříš otázkou, jestli Barceloně skutečně hrozí bankrot. Dostaneme se k tomu ještě vůbec? <laughs> <laughs> jako to udělalo být hlavní téma tady toho podcastu, pozor. A tak no, no, jako, že Barceloně má finanční situaci, tak ok, já vím odpověď, ale hrozí Barceloně Jasně. bankrot? Jasně. Uuu, ale jsme tam. <laughs> já jsem tady to právě chtěl zvidit v návaznosti přímo na, na tu částku, kterou si teď kon. Kolik jsem povedal, ještě raz to zopakujem. Údajně, ba, bar... jak by, by Siria mal ty informace jakože správné, tak Barcelona musí v krátkom čase, nevíme, co je krátký čas, splatit 631 milionů. OK, krátký čas, nebude to 30 milionů, jako při půžičce od hmm. Goldman, ale bude to, dajme tomu, možno 10 rokov, 5. To je za mě, to je za mňa to, to je čas. Asi, ano, ano, to si, to si taky myslím, i když ruku dohodně bych za to nedal. Co každopádně víme, je to, že Barcelona teď schání 191 milionů euro nebo teda se snaží ušetřit 191 milionů eur. Což zase byla zpráva, která teď na začátku listopadu obletila celý svět. S tím, že to se psalo v českém tisku, pochopitelně že snad, jestli, jestli, se to ne, jestli se do 4. listopadu nepovedou snížit mzdy, tak Barcelona s nebo takový takového. Prosím Barcelona je bankrot v tom smyslu, že by ten klub skončil poslední z světla, to, nie, to, to nie. takhle nehrozí. Na to je Barcelona moc důležitou entitou vlastně pro, pro katalánsko, pro španělsko. Věc se má tak, že Barcelona má čas do konce roku tady to vyloženě do 31.12. Tady to vychází z, z, opatření španělské vlády kvůli koronaviru, protože společnosti, aby se udrželi, dostali právě tu možnost, že nemusí, i když jsou ve špatné když jsou ve finanční tisni, nemusí vyhlašovat ten bankrot okamžitě, ale mají právě Tady tu, tady tu lhůtu. O bankrot legálně požádala co vím, akorát společnost Muro Cortina Modular, což je společnost, která opravovala La Masiu a které, Barceloně, která, které Barcelona dluží 3,5 milionu eur, což si člověk řekne, že je směšná částka, každopádně tady ta společnost skutečně podala k soudu stížnost, že už že faktury jsou už přes tři roky hmm. po splatnosti. Mimochodem se ještě Barcelona tady s tou společností soudí, aby to nebylo zbytečně jednoduchý. Teď každopádně MCM požadovala, aby už 3. listopadu Barcelona vstoupila do insolence. Ale právě v soudkyně to jednání odročila až na začátek ledna, protože tady jsou ty opatření, o kterých jsem mluvil. Čili té situaci, v jaké Barcelona je, to, to vidím tak, že vyloženě krátkodobě jakože v tom smyslu, co musí řešit teďkon, je těch 190 milionů. <laughs> je tady jasné teda, že to, co požaduje ta stavební společnost, je maličký zlomeček z toho. Možná velkost počítá tomu netamatika, že jo? <laughs> Jak malá část to je. Krátkodobé řešení toho pankrotu je drastická redukce mest, mm -hmm. o čemž už taky jako víme všichni. Dlouhodobé řešení je, že se bude málo nakupovat nebo nakupovat za málo peněz, lépe řečeno. Pozastaví se pravděpodobně nějaké druhořadé činnosti, čili ostatní sporty. Ženský fotbal, který je mimochodem teď na velkém zestupu, což by byla teda škoda, i by se to asi týkalo nás, jako fanklubu, týkalo by se to akademie, ale tady to už je spíš ten černý scénář. Furt, i když poslední jednání skončilo zase v negativním duchu, se věří tomu, že se z toho Barcelona dokáže vyvléct, že se podaří uzavřít zvláštní smlouvy s hráči, které ten dluh vůči ním později to že tady vlastně nepůjde o nějaké jednorázové snížení mest, ale o to, že se že, se, že ty hráči peníze dostanou, ale v delším časovém horizontu. A proto právě Vilko, myslím, zmiňoval tu novou slouhu Pikého, Dejonga, Langletáter, Lengleta, což je zpráva stará měsíc už minimálně snad. Takže se očekává, že v podobném duchu se budou navazovat nové dohody i s dalšími hráči. Pak je ještě možnost jmenovat hráče ambasadory, což by jim de facto zajistilo velice pěkný důchod. Pokud by se ale tohle nepodařilo, pokud by ti právní zástupci Berenger Tomás a Bernat András, kteří ta jednání vedou, selhali. Pak je ještě možnost, aby Barcelona jednostranně ty mzdy snížila. Ovšem, když se tady ta možnost objevila v tisku, hned Asociace španělských fotbalistů přišla s varováním, že při jednostraném snížení mzdy samozřejmě může zaměstnanec, tedy fotbalista, okamžitě odstoupit je to se od smlouvy. Je to tady to. Můj tip, ještě teda znovu abych to schrnul, je tady ten, že Barcelonu teď tlačí dluhy ve výši 190 milionů, které opravdu musí splatit do konce roku, do konce let na něco takového. Co by se stalo, pokud A... je nesplatí? pak si bude muset zažádat o nějakou zvláštní pomoc, bude právě muset zvážit asi i to, aby jednostranně snížila ty mzdy, nebo aby zastavila nějakou část majetku nebo právě umožnila ten vstup těch investorů. Ovšem, tady to je právě, je to, je to velice dobrá otázka, ale já sám na ní, na ní prostě Nemám úplně dobrou odpověď. Já jsem kvůli vám čet i stanovy, tam v nich od článku 82 dál stojí, že v tom nejhorším případě klub může být zrušen po tom, co je rozpuštěn členy, nebo může být zahrnut do jiného klubu. To asi nehrozí, Václav. Nebo může být zrušen v s aktuálním zákonem, ale jak jsme si řekli, tady to prostě nehrozí. Za potřebí tady k tomu by byl souhlas tří čtvrtin delegátů na schromáždění. To není ani věc, o které by mohlo rozhodnout pár lidí, takže tady to, tady to prostě jako neprojde. Toto samé transformace i klubu na jinou jako právní entitu je věc zase schromáždění. A, ale prostě tady to je. Je, je, to, je to fakt hrozně. Hodně, hrozně složitá otázka, protože si myslím, že samotná ta řídící komise na tohle to úplně nemá jasnou odpověď. Tam je takových právních aspektů, který normální smrtelník prostě nemůže postihnout. Jo. Já, já jsem chtěl teda upozornit, jsem si vzpomněl na jednoho profesora, který říkával, že polovina věcí, kterou tady učím, je špatně, bohužel nevím, která polovina to je, proto učím všechno. Takže já jsem řekl tak nějak všechno, co jsem se dozvěděl, ale opravdu nevím, co z toho nakonec bude pravda, co z toho pravda nebude. Jo. Ještě, ještě teda jsem jo, tady zapomněl zmínit, zapomněl to jsem to jsem předtím říkal Velkovi, to mě právě hrozně pobavilo při mým pátrání a myslím si, že to souvisí asi i s, s tady s tou tíživou situací s, s tím, že Barcelona potřebuje teď konce na 190 milionů, že i běžný přestupy právě Barcelona e, řešila hrozně finančně zvláštně, že si brala půjčku na desta a přes toho a, jak plácí, že mu to ani, ani nevyplatila rovnou a jak se teď bude dostávat za desta po pěti milionech a až příští rok bude Barcelona platit těch 120 milionů za Griezmana. Takže tady to jsou právě věci, které Barcelonu dohánějí zřejmě z minulosti. Mm. A teraz mi například napadne taká, taký tiež že vieme, že napríklad náš obľúbený King, hej, prostě Braid White, prišiel v januári minulého roka <tým> ako riešenie, ktoré malo akože teraz nahradiť tie zranenia. Myslím, myslím že to bolo kvůli zraneniam však. Ano. On reálně přišel kvůli tomu, ale keď si to vezmeš teraz, dali za neho nějakých 24 miliónov, ak sa nemýlím. Já myslím, že 18 byla ta to je Koukal, jedno, ale to je jedno. Jako, prostě... by určitě bodlo. Prostě Byla to nějaká čiastka penězí, která by bodla. Miesto toho mohl dostať šancu hrát z akadémie prostě, ale on koupil se hráč Braid White. Ok, možná tedy ta situace nebyla tak jakože tak dokonala, ale prostě teraz by 20 milionů bylo jakože pro Barcelonu, wow, máme 20 milionů a treba nám splatit už iba tolko a tolko. Víš, čiže... A nesmíme, Nesmíme zapomínat ani na plat, 20 milionů byl přesně plat. Ale tak, dajme tomu, ok, bavíme se, že teraz odišli hráči za strašně malé peníze, respektive zadarmo, aby se ušetřil aspoň ten plat, ale opět, kdyby se premýšlelo trošičku skôr, alebo trošičku skôr se ty věci řešily, tak Rakitič nemusel odcházet za milion, Suárez nemusel odcházet zdarma, Vidal nemusel odcházet za milion a můžeme tak to pokračovať. pokračovat. Čiže opět docházíme k tomu, že Některé veci, ktoré sa v Barcelonie udiali, sú veľmi, ale veľmi zvláštne. Kúpa ľavého beka, nedanie šanci Grimaldovi, teraz je Grimaldo jeden z najlepších bekov, respektive bol, teraz vím, ako je na tom aktuálne, ale opäť sa dostáváme k tomu, že aj... to sami napríklad, kúpoľa, ja. no to je ďalší hráč. Miesto toho, aby dostal šancu on, kupoval sa Firpo. Opäť, 20 miliónov. Alebo stoper. Priviedol sa ten a ten a ten a prostě Športová stránka v Barceloně vidíme, že zlyhávala, že prostě to, čo Barcelonu zdobilo, prostě sa nerobilo. Kašlalo sa na to. Hráči sa kupovali, išlo sa nejakým štýlom a pre, prišlo to až do toho momentu, že Barcelona zháňa 200 milionů na poslední chvíli. Ale místo toho, aby dostali šancu, fakt já ja nevím, Alenia, místo toho aby dostali šancu Púš. A všetci tí talentovaní odchovanci, samozřejmě oni sa presadiť nemuseli, ale Místo toho, aby dostali šancu oni a zbytočně se nevyhodzovali peniaze na hráčů, kteří se aj tak nepresadili, tak vidíme, že čo máme z toho. Čiže športové rozhodnutí a vzhledem na finanční stránku v Barcelonie jakože úplně, ale úplně katastrofa prostě. To len... Jako tady to přesně nejde pojmenovat jinak než katastrofou, protože tady to jsou přestupy právě z období, kdy už i, i Bartomeu musel vidět, že to má za pár, a že tady musí řešit hodně velký problémy. A tady se nedá hovořit o nějakých přes... Budíš tak ten Firpo jako ukazoval v tom Betisu nějaký promis, ale... Aj ale tak na to, že prostě... Fakt, fakt jako bylo, bylo, to, bylo, to, i tak zbytečný, jako Barcelona znamená tohle vího beka měla, měla hráče po jeho kvalitě by se třeba jako OK dalo pochybovat, ale stejně tak se dalo pochybovat o kvalitě Firpa. To nebyl právě nějaký instantní nákup, nákup pro to, aby se zlepšila ta pozice, že by se rovnou mohlo tomu A stále pět, máš věřit. tu finanční situaci u <laughs> klubu, o které prostě věřeně je dobrá. Právě. To, to samý, to samý Breitway, to nakonec stejně nehrál, když se kupoval jako nouzových řešení, tak on ani vlastně v tom nouzovém řešení to no A víte, že já jsem o Breitwaytovi mluvil pozitivně, <laughs> viděl jsem ho i jako možnost, vidím ho teď jako možnost, když se zranil Faty, ale Kuman mu zřejmě nevěří a Braithwaite se prostě po roce zřejmě bude stěhovat nám. Právě tu skec, předseda té řídící komise dostali otázku, jestli, jestli Barcelona bude moc v lednu dělat nějaký přestupy, nebo jestli nový vedení bude v lednu moc dělat nějaký přestupy. A on říkal, že jo, pokud se někdo prodá, tady se právě jako nabízí, aby se prodal Braithwaite, aby se prodal Firpo, se kterýma evidentně, zejména s Firpem, Prostě Kuman počítat nebude. Pravděpodobně se to bude týkat i Aleni. I když to vypadalo, že právě na Aleniu, na úkorpu, že Kuman vsadí, tak, tak je možné, že klub se bude v lednu snažit prodat Aleniu. Možná tam bude figurovat ještě Dembele, ale ten, ten teďkon to má, dá se říct, ve svých rukách. Prostě ten teďkon bude mít prostor. Trinkao se přes něj do, do sestavy nedostane, pokud bude hrát tak, jak hraje navíc je zraněn Faty, takže tam, i když to tak podle mě nedopadne, je možnost dávat Dembeleho i na levé křídlo, takže pokud Dembele se znovu nezraní, tak si myslím, že se v klubu udrží. Ale pak je tam ještě třeba Umtity, kterýmu, který no, by bylo potřeba prodat. Já jsem jako kritizoval opakovaně lengleho, ale ten, ten že ho bere nepoměrně malý peníze vůči tomu Ten přicházel jako o paru do třetí stoper jako záplata a místo toho teď teď musel hrát na právě úkor hvězdně placeného Untityho, který už má po několikátých problémy s kolenem, u kterých se vlastně ani nestavil, nestanovilo datum návratu, takže to je taky obecně hmm. velkým tajemstvím. Kuvon Kuma nedávno odpovídal na otázku, jestli by se dal Untity považovat za nějakou zimní posilu a z jeho slovy zřejmý, že se s ním nepočítá, protože řekl, že si tu teď ty ty mu něco chybí fyzicky. To je, je rozdíl, když tady to řekne trenér, ale jako prodávají hmm. takový hráče. To samý Mateuš Fernandez zase v té době si člověk řekne, že to byly drobný, ale taky je to z 10 milionů, když připočítám bonusy, který Barcelona dala za hráče, se kterým ani neví, co bude dělat. Ten Fernandéže přived právě Abidal, toho si vyhlídnu Abidal vyloženě, na tréninku Palmeiras a potom ho klub ani nepředstavil fanouškům. Fernandéš odehrál na hostování zbytek minulé sezóny, ale nastoupil za Valladolid myslím, do tří zápasů. A i když ten, ten kuman, to, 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 teda, když Fernandéže měl být možnou záplatou na defenzivní štít nebo případně na stopera, tak si teď Kuman, když neměla stopera, nikoho radši povolal Oskara Minguezu z Bčka. Místo toho, aby dal příležitost vůbec jako na, na soupisce Fernandésovi. Takže on sice číslo má, ale zřejmě s ním absolutně nikdo nepočítá. Nemyslím si, že takovýhle hráče bude někdo chtít, takže tady, tady v případě umty tyho Fernandese, to je opravdu, o tom je spíš vyhodit, aby se klub zbavil jejich mm. finanční zákěže. Já o těch finančních jakože failov a nákupových jsme se mohli bavit, já len dodám, že nákup teda toho Griezmana by mohlo být taky, že Bartomeu už věděl o tom, že prostě hory nám podriťou, ale risk těm investujem a možná nám ten hráč já ja nevím, vystřelil nějaké lepší umístění v Ligě Majstrov, za to jsou samozřejmě velké bonusy. Možno nám, já ja nevím, vystřel Ligu Majstrov, vyhráme ju a za to, máme, za, to jsou velké, za to jsou velké bonusy a možno na tom zarobíme. Čiže aj tak to mohl nějak rozmýšlet, samozřejmě to, že to bylo absolutně nekoncepčné a skrz nějakou fotbalovou logiku je už druhá věc, ale mohl takto to rozmýšlet. Luky teba se opýtám, ty si tak trochu tichší teraz. Uh, môžeme mi vlastně mať potom tom všetkom, čo si vlastně počul v tých dlhoch a tak vôbec nejaké očakávania od Barcelony po, po športovej stránke? Môže teda to nové vegenie nejako garantovať Messi mu podľa teba niečo? Ako bude možno Barcelona vyzerať na prestupovom trhu skrz ty fakty, ktoré tu teraz zazneli a, a to všetko, že má zmysel sa baviť o Barcelone dajme tomu tento rok, možno ďalší ako o nejakom konkurentovi, má vůbec zmysel rozoberat ty jejich výkony na ihrisku, když toto všechno je v pozadí toho klubu? Hmm, tak ten kádr je pořád za mě jeden z nejlepších ve Španělsku, jako, takže boj o titul tam určitě bude. Otázka je, jestli to dopadne, nedopadne. Evropa už bude složitější, ale hrozně moc to záleží na těch rozhodnutích, které teprve přijdou. Ono, pokud se dokážou prodat některý nepotřebný hráče, že jich tam je spoustu, dokáže se zbavit jejich obrovských mest tak v ten moment můžeš nakoupit hráče, který naopak potřebuješ. Takže určitě bych Barcelon neodepisoval, co se týče té sportovní stránky. Myslím si, že ten potenciál tam je, ta kvalita tam je, ale samozřejmě tam se stávou součástí toho je i spoustu problémů. My si to predaje ale... budou ale... si vezmeš za peníze, které zarobí za těch hráčů, se... prostě um, ty aká cenouka? Griezmann akacenouka, jak by ho stali predať a tak dále, prostě to jsou ale na, na depa je stačí docela málo. Já to konstatil. Na ní, nestačí, všem. na ní nepotřebuješ nic, mu končí smlouva po sezóně. Já myslel v zimě. Aha, OK. Že, že kdyby ho Barcelona chtěla, tak údajně 5 až 6. Ok, a teraz, teraz Barcelona půjde s že bude podpisovat smlouvy s hráčmi, kterým končí kontrakty. Depay, Garcia, Aguero, přijde <laughs> teď <teda laughs> k len tak za si. Depa Depa je De De Kuman hodně moc chce. Že to je, Potom tom vyhovět zase tomu trenérovi a je pravda, nebo to spíš asi posoudíte vy, já, já Depay jako neznám fotbalově, ale že o Depajově se říká, že je to tak trochu jako střelec gólu od přírody a to Barceloně momentálně fakt chybí. Takže pokud, bude, pokud bude Depay braný jako čistý útečník, tak to bude určitě dobrá posila. Pokud bude braný jako levý <laughs> to, bude, jako to bude, bude ohromná katastrofa. No ale přitom on, on já to na, to, na, tom křídle hraje primárně. Posledné ne, roky ne, ne, hraje v útoku. Ve dvoučleném útoku hraje v Leone. Na křídle nebo, hrál. Nebo hrával, takhle, hrával. Takhle, hrál tam v United a horší křídlo byl snad jenom Sanchez. Tak, to jsem, já jsem právě chtěl říct, že ten příchod Depay by jako byl asi upgradem proti Breitwaitovi, už jenom právě z toho důvodu, že ho chce Kuman a že teď, když je zraněný Faty, tak by to mohl podtahat mm. z levého křídla, že jsem říkal, že může Breitwait právě, a anebo se potom posunout na tu devítku, což Breitwait je teď vlastně číslo devět, že jo? Hele, je to, je to zabíjení jeho potenciálu, on Depay tam samozřejmě dokáže zahrát, ale jeho největší problém je jeden na jednoho. On je, on je hrozně těžkopádný, na jedno hodinu ne, nemůžeš takhle. očekávat. Hele, hele hmm. já to já to řeknu jednoduše. Pokud přijde v lednu Depay, jak mm -hmm. to poskládáš, když musíš vycházet z toho, že Depaje tam bude chtít prosadit Kuman a když bude potřeba tam dát Kutýňa, Messiho a Griezmana, tak dáš radši na levý křídlo Griezmana nebo Depaje. Tak OK, tak jestli mám vybrat, jestli Griezmana nebo Depay, tak samozřejmě, že Depay, jako to je jako samozřejmě. <laughs> ale Griezmana prostě tam ní. Uh, ni... Ne, to určitě. Jako, tak z dlouhodobého hlediska nev... se tam počítá, počítá s Fatim. No jasně. To, jako určitě bych ho nehrál z, zleva, já, já bych ho hrál tím způsobem, že bych ho točil s Griezmanem prostě. Ale pokud... Já bych ho hrál na levo. tak jako ono teoreticky může hmm. rázlevat Dembele. Takhle, otázka, kde se bavíme, to bychom se zacházeli do taktiky, budeme se další hodinu, ale počítáme, <laughs> jaká je pozice pro Messiho? Počítáme s tím, že Messi je v útoku? Dajme tomu, že ano. No. Pokud je Messi v útoku, tak Depa je nechci do Barcelony. Protože si nezahraje. A pokud si zahraje, tak bude, tak bude prostě špatný. Já počítám s tím, že Depay přijde. Ale na druhou stranu, Luky, ty, no je, ty já pred, taky, ty aby si zarobil nějaké peniaze no. a musíš možno ještě ideálně jakože no. máť uh, nějaké lacnější varianty, protože ty zase nemůžeš musíš mát někoho na lavičkách, chceš být konkurencieschopný, schopný, takže ty nějakých hráčů musíš zobrať a ideálně musíš tak hráčů, kterým končí kontrakty, respektive kteří jsou bez kontraktu chápeš ma. Já to chápu, já bych Depa chtěl, ale nesouhlasím s pozicí Messiho v útoku. To je za mě úplně nesmysl, ale nechci tady právě, není to prostě o taktice a nechci tady v tomhle zabíhat do taktiky, ale depay ano, výborný hráč, ale jako útočník. Jako hrot. Nic, nic kolem, i, nic kolem jako jiného. Ideálně dvoučlenný hrot, ale i samotný v útoku by byl určitě hodně dobrý. Je to prostě přirozený zakončovatel, má, je dobrý v zakončení, je dobrý ve výběru místa, je rychlej, jenom prostě na křídlu není dostatečně dobrý jeden na jednoho. Bude mít stejný problém jako Kutýňo. Dostane míč a bude čumět. Neudělá prostě, neobejde toho hráče. Samozřejmě typologicky jiný než Kutýňo, aby se nikdo nevzal doslovně, ale je stejný v tom, že je prostě špatný jeden hmm. na jednoho. V tom jsou prostě, no, je, je prostě hmm. čitatelný. nejno. Já teda ještě zapomněl zmínit to, že se hovoří až o 24. lednu jako o datu voleb, čili hmm. potom by... To končí 2. února? 3. února končí zimní přestupák ve Španělsku? Hmm, tak, myslím, že 1. a 2. No. Tak to, to, to by to nové vedení mělo týden na to, aby řešilo přestupy. Hmm. A od, od, Co odchod, odchody, odchody, příchody, že jo? <laughs> takže, takže tady to tam určitě taky bude hrát roli, ale zase, jestli Barcelona přežije ten takzvaný bankrot, který jí hrozí začátkem ledna, tak na konci ledna už klidně může vypláznout 6 milionů za depa, je proč ne, že jo? A, a se líbit mu nějakou... Otázka, či ho to vůbec tom, pustí, když jak... budou chtít bojovat o Ligu majstrov a nemají důvod ho půjštět. Jo, ze 6 milionů ho podle mě jako nemá smysl pouštět. Teď už ho nepustili že... Prostě v letě za těch 15, či tam, tak pro mě v januári ho za 6 a skrz, kdy budú bojovat o Ligu majstrov. To by oni blbci. To, jako. <laughs> to už, radšej je zadarmo, my v... dáme ten plat do konca, do konca júna, alebo do kedy ho má ten kontrakt a aspoň nám vystřelí Ligu majstrov, čo nám zarobí, dajme tomu 30 melka a budeme ještě v plusu, ako ho predávať za 6 v januári. Souhlasím, no tak, taky mi to nepřijde <laughs> úplně reálný, pokud si ten odchod vyslovně nevydupe. To To je jediná možnost. No. to je stejně vtipný, že tady to měl být podcast na 45 minut. No. Těho to bakro. To je pravda, jeden právě dvě a půl hodiny. Ale... A tři hodiny celkově jsme to ještě půl nastavovali, takže za chvíli jako máme tři hodiny prostě čistého času, co voláme. A to vy už jste tady byli dřív, že jo, než já. Jo, my už jsme to tři a půl vynikající naprosto. Vilko hmm. za to může, ale ten tady tahal zase témy, které už jsme dávno vyřešili. Ako jsme vyřešili ne, depaja? Tak? Ne, tak toho depaja, myslím, ze začátku, tu první hodinu. co jsme se tady bavili. Pro mě to bylo dost důležité na úvod, jakože povedať. Nechcel jsem do toho iba... Na úvod, na jsem... půl do úvod. <laughs> Nechcel jsem do toho skočit. Tady, tady, to tady s, náma, s náma Vilko procházel chronologicky celý Bartolomou. Ne, iba od februára. Highlighty, no to je pravda. Prostě právě. to bylo mňa dôležité, důležité změnit, <laughs> poslední změnit, že jako to prostě eskalovalo a všetko ještě, že Barcelona... No, máš tam, máš tam každopádně velko ještě něco? Uh, on takú, taky, nepovím to tak tak vtipně na závěr. Podívejme mě aspoň vtipně, samozřejmě já bychom se ještě vykladal témy. No na závěr, dobře, dobře. Já tu dobře, mám tém, jako, že hodně vela, ale... Než to úplně uzavřeš, než to úplně no. uzavřeš. Když už jsem si s tím dal tu práci, tak jsem chtěl zmínit ty To jsem od chtěl ještě počít na taký... závěr, ale teď mám takovou typnou poznámku, už keď tak mi trochu to odlehčili. Barcelona požaduje od Neymara, aby jej vrátil 10 milionů eur. Degenie FC Barcelona vyzvalo brazilského krídelníka katalánského klubu Neymara, aby vrátil 10 milionů eur. To je podľa agentúry AP Čiaska, kterou měla Barcelona 28-ročnému brazilskému futbalistovi v minulosti vyplatiť, aby sa klub a hráč vyhnuli daňovým nezrovnalostiam. Čiže Barcelona zháňa peníze brásový peníze, kde to dá. A kluky nám teraz Honza představ tých kandidátů, aby jsme to nějakou uzavřeli a budeme mít asi konec. Já jsem chtěl představit z toho důvodu, že jsem už tady mnohé zmiňoval a určitě se určitě ještě rozeberu, aspoň já, když, když ne tady na podcastu, až všechno bude oficiální. Teď jsme pořád té v fázi, kdy s kandidáti mohou sbírat mohou sbírat podpisy a kdy ještě ne všichni jsou oficiálně potvrzení. Každopádně k tomu, aby člen mohl předložit tu svoji kandidaturu, je zapotřebí, aby získal 2257 podpisů od jiných členů. Teď tím největším favoritem je samozřejmě Viktor Font, který slíbil, že přivede Šaviho jako trenéra, No, už vlastně Šavi tady to potvrdil. Ne nehledě, nehledě, na to, že tam teď přišel nový Kuman, tak toho prostě chce, chce vyhodit a okamžitě zaangažovat Šaviho, ale tady, tady na tom je přesně... A počkej, to je jeden z pilířů. Te, je přijde skoro, jako, <zík> víš, jakože že to zase bude jednáku, že holomajzna, prostě, víš, že chcou Depaja, No, to, to samozřejmě by bylo hrozně týky, kdyby, se, se koupil Reply s tím, že počítáte... Ne, to tak, s pětiletou smlouvou. Tak, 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 pokud budou... To, to, je právě to, že ta řídící komice, co tam teď je, tak podle některých lidí už přesluhuje, že tam, tam, měla prostě za pár dní vyhlásit datum nových voleb, ale tak samozřejmě pozice té řídící komise nebyla jednoduchá kvůli, kvůli koronaviru. Ale na to, aby ta řídící komise dělala přestupy, v podstatě nemá pravomoce. Takže já jenom doufám, že v lednu řídící komise nepodepíše Depay, aby tam potom přišel fond, který řekne, že tam je nechce, protože nebude chtít Kumana. <tějí> Že, že opravdu ty, ty, se, to, se to možná jako nějakým způsobem rozjedná, se něco připraví, dají se tam papíry na stůl, ty odejdou a p prostě 26. tam nastoupí nový vedení a to, to, si, to si jako vybere, kterou bude dál cestou. Ale myslím si, že to bude mít e, daleko větší starosti. Každopádně e, jedním z plířů té kandidatury je to, že klub povedou známé tváře legendy. Takže Šavi jako trenér, bude tam angažován Pujol, Což už je potvrzené, to samé, uh, Jordy Kryf, uh, nadál a tak dále. Uh, jak jsem zmiňoval, na projektu pracoval už od roku 2015, čili získal hodně přívrženců, je to úspěšný podnikatel, hoří se o něm jako. Můžu, můžu jenom do toho skočit. A co no. to znamená, že pracoval na projektu od roku 2015? Na té svojí kampani, dá se říct. On má projekt se jmenuje C, C, Al Futur, myslím, prostě hmm. jako ano budoucnosti, no. kde představoval vlastně členům to, jakým způsobem chce vést klub, až ho převezme, jakým způsobem, on třeba dlouhou dobu upozorňoval, fakt už od roku 2016-2017 upozorňoval na to, jak špatný situaci finanční Barcelona je, aha, aha. Sam, samozřejmě jako všichni ostatní nadával na to, že se špatně využívá Lamasia. To jsem si teďko, jo, hmm. to jsem si teďko vědomil, že velko jako po mně chtěl, abych zmínil tu Lamasiu 360, což je, což je, projekt, se kterým přišel Bartomeu. Já jsem o to vrlo no, On chtěl překopat celý ten systém on, Barcelona. Jo, tak, tak to nemusím. No, tak on, on, to svým způsobem překopal, že to on nefunguje. to jako, chtěl to prostě zprofesionalizovat, ale prostě mluví se o tom, že Lamasia je kvůli němu prohnila a tak dále, prostě využívání těch talentů, to je, to je prostě bolehlav pro barcelonský fanoušky a proto pochopitelně i takhle ty prezidenční kandidáti tady na tom, tady na tom staví. Jeho, myslím tím fontovým, největším konkurentem zřejmě bude Joan Laporta, kterého si asi pamatujete i vy. Byl to prezident od roku 2003 do roku 2010. Je to zase charizmatická osobnost, velmi entuziastický funkcionář, který má zase podporu mnoha fanoušků, zejména z toho důvodu, že je považován za vlastně strujce nebo zakladatele té, té zlaté éry. Sadil na Rijkaarda, potom sadil mm -hmm. na Guardiolu a víme, že jako dá se říct, že ty úspěchy, které přišly, které přišly po něm až v mandátu Rosla nebo i Bartomeu a vlastně k tomu položil základy Laporta. Uh, Laporta chce přivést Guardiolu zpátky, přičemž Guardiola řekl, že se aspoň, myslím, teda na pozici trenéra rozhodně vracet nebude. Osobně mi Laporta přijde trochu pokritický, protože některé věci, které opakovaně kritizoval a díky kterým se z části vlastně dostal už v tom roce 2003 ke kormidlu, on sám dělal. Protože to jsem už taky rozebíral, když nastupoval Rosel, tak audit po skončení právě Laportova mandátu odhalil, že je na tom klub finančně mnohem hůř, než Laporta krátce předtím tvrdil. Sám Laporta navíc údajně nebyl daleko od toho, aby zavedl sponzora na dresu, což potom, když udělal Rosel, tak zase Laporta kritizoval. Když v tom roce 2003 Laporta nastupoval, tak nastupoval s příslibem, že přivede Davida Beckhama. A víme, víme jak, to, jak, to, dopadlo, že jo. Barcona se musela v úvozovkách spokojit s Ronaldiniem, což po, po, lapor, Laporta nakonec z toho vyšel líp, než by v tom byl s Beckhamem, ale příchod Ronaldině byl zase hlavně prací Rosella pozdějšího prezidenta, čili já si zase dovolím tvrdit, že za úspěchem Laporty zpětně do jistý míry stojí právě Rosel, který byl v té době Laportovým spolupracovníkem a pak se prostě rozkmotřili a pak zajména Laporta na Rosela veřejně kritizoval. On se Rosel, která mimochodem dostal potom kvůli Neymarovi a dalším svým aktivitám plná obvinění a teď on postupně se je těch obvinění, obvinění zprošťován. Okay. Ale je to taky hodně zajímavá osobnost. Luki, je ti fajn postavit kampaň na tom, že odvoláš trenéra, že privíkáš někoho jiného? O, tak to, to asi... Tak, si povedal, že prostě... Jako, jako fond o, o tom, že přivede Šaviho na post trenéra, mluvil už daleko předtím, než byl jmenován hmm. Kuman. Ale je to, je to právě jako vtipný, že vyloženě takhle na plnou hubu potom fond řekne, že Kuman ať udělá cokoliv, tak tam prostě nezůstane. No ne? to po také prostě... sportové športové stránke, jakože OK? Uh, já si nemyslím, že by to bylo takový, tak horký, to bylo právě podle mě takový populistický prohlášení. On jako fond, fond, byl hrozně nahlas, v médiích se objevoval furt a já nevím, na něm prostě něco, něco nesedí, ale evidentně to, je to vizionář, má to, má to promyšlený, chce začít s nějakým čistým štítem, když to takhle řeknu, což bych mu asi nezazlíval, ale myslím si, že tady to byl zase jenom takový výkřik, který on ještě bude přehodnocovat, že prostě řekne: Situace takováhle, prostě korona a předčasné volby a bla, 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 bla. A tu situaci přehodnotí. Ale samozřejmě od Barcelony se stejně nečeká, že udělá nějaký úspěch. Takže, jo, Kuman může získat double, může dojít, může se mu povést to, že nevypadne po debaku z Ligy mistrů a potom to třeba fond přehodnotí, co, což bych si myslím, mu ti členové úplně jako nezazlívali, protože zase jako si nemyslím, že by ho socios volili kvůli tomu, že chce jmenovat Šaviho trenérem. Já si A... právě myslím, že to může být hodně, hodně klíčový na těch, na těch rozhodujících miskách, že právě ten Šavi... Jo, za, záleží, jak tam jako budou rozevřeny ty nůžky. Po, pokud, pokud to bude těsná výhra, tak bych s tebou asi souhlasil. Hmm. A jo... Ale je těžko opravdu teďkom předpovídat. Já si myslím, že fond stejně očekává, že Kuman nějaký velký úspěch neudělá, hmm. takže bude moc to svoj, svoje rozhodnutí takhle lebo, po roce vyhodit. Lebo reálně, kdo jsou ty sociální. To jsou prostě fanušikově, to jsou člen, členové. Jako si, jako si vrávil, ano. Prostě jsou to fanušikově, kteří tam mají nějaké práva, jsou to prostě katalánci, kteří na, na ten klub pardon, pozerají nějakým svým pohledem chcú to možno urobiť tak po svojom, prostě tak katalánsky by som povedal, vieš, ako keď dajme tomu fanušku a Bayernu prostě to chcú nemecké, tak oni to budú chcieť prostě urobiť tým svojim štýlom a práve ten kšavy môže byť taký, že wow, tak máme tu kšavyho, tak áno, chceme, chceme, aby to bolo urobené takto, poviem to, rodinnou atmosférou, tak rodinkársky, tak aj ten kšavy podľa mňa môže mať mienku, pretože tí sociol sú prostě fanúšikovia, a bežní fanúšikovia. A to prostě nie sú nejakí ľudia, čo prostě ja to aspoň tak beriem, vieš, že prostě možno krátko zrako na to budú pozerať, alebo budú sa snažiť nejakou nostalgiou dosiahnuť úspech toho klubu a podľa mňa aj ten manažer môže mať akože veľký, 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 vplyv. Samozrejme, ja neviem, ako bude tá prezentácia toho fonta vyzerať, aj čo tam všetko bude, aká je jeho kampaň, čo tam všetko vyťahuje, ale práve aj taký a taká možná maličká věc podobě k šavýho, může být velmi, ale velmi rozhodující. Jako určitě na to spousta lidí slyší, to, to nepopírám, to je, to je jasný. A myslím si, že šavy dřív nebo později prostě přijde, že ho využijou i ti ostatní kandidáti, kdyby vyhrál někdo jiný. Pořád prostě, ale Fond bude v takové situaci, kdy si podle mě bude moc dovolit tam, když tak toho Kumana podržet ještě jednu, dvě sezony a prostě při první příležitosti, kdy se mu nějak znelíbí, ho, ho vyhodí a, a šavi, šavi, to snad pochopí a počká na ně. Ale tak samozřejmě, samozřejmě tady to je právě věc hodně ošemetná, se kterou jakýkoliv nový prezident prostě bude muset zacházet dost delikátně. To naopak Tony Frejcha, což byl už za Laportova mandátu ředitel a potom za Rosela dělal mluvčího. V roce 2015 v klubu skončil. Kumana podporuje. Vyjádřil jako jemu náklonost. Taky uvedl to, že misi musí za každou cenu zůstat. Že se mu prostě musí nabídnout podmínky, aby byl zase šťastný, aby tam zůstal. Myslí si právě, že to není o penězích, o čem jsme se tady taky bavili, že právě Messi bude chtít představit nějaký solidní projekt. A ten Fricha taky, co se týče ještě když jsme tady zmiňovali, to Depaje, říkal, že nemá, nemá problém s tím, aby ta řídící komise podepsala Depaje a Garciu. Z čehož jako vemte si, co chcete. Každopádně já takhle ze svého dost nezainteresovaného pohledu a já mi to je skoro jedno, bych asi ten hlas hodil tomu Frejchovi, protože s tím, jak vystupoval hlavně potom jako mluvčí, tak jsem ho měl hodně na očích a přišel mi, přišel mi takovej docela, docela sympatický, že jemu bych i věřil, co se bude možná takový konzervativní, ale taky mluvil, taky mluvil právě o těch barconských hodnotách. Je to prostě člověk, který byl dlouhodobu dobu s tím klubem, který, který, ví, jak to chodí, který si tam opravdu zažil to špatný i to dobrý. Ale zřejmě to bude prostě jeden z té dvojice, Joan Laporta, Viktor Font. Já jsem teda viděl, chtěl jsem, chtěl jsem vám potom poskytnout link, bohužel oni už to stáhli, myslím, že La Vanguardia u, vydala výsledky prvotního průzkumu, jak by členové volili a tam, tam překvapivě velkou porci hlasů dostal docela neznámý Luis Fernandez, který, který ještě snad ani nepodal oficiálně tu svoji kandidaturu. Dál pak můžu z těch jmen zmínit Augustio Benedita, o kterém možná někteří fanoušci už slyšeli, protože ten kandidoval dvakrát, Um, možná se tam dost projeví uh, Jordi Fare, což byl ten člověk, který stojí za hlasováním o nedůvěře. A dokonce tam jsou dva kandidáti z toho představenstva pod Bartomem, kteří odstoupili. Šavy, uh, Vila uh, a Emily Rosant. Emily Rosant byl jedním z těch vyhozených ředitelů skrze skandál Barça Gate. Takže je to taková hodně jako zajímavá smyslice, myslím si, těch, těch kandidátů, že je tam hodně z čeho vybírat. Ještě by tomu asi přispěl Jordi Roše, Ro což je bývalý prezident Girony a Katalánské fotbalové federace, ale ten se nakonec rozhodl, že kandidovat nebude, protože by ten tu svoji kampaň nedokázal pořádně připravit. On počítal právě s tím, že budou volby až v létě, pak se to posunulo na, ten, na ten březen, teď, teď už budou už v lednu. Takže ten, ten nakonec tu svoji kandidaturu stáhnul. A to si myslím, že je ode mě k kandidátům tak jako všechno. vlastně jména, která by, si, která by si fanoušci měli tady z toho monologu odnést, jsou rozhodně Viktor Font, Juan Laporta, možná ten Jordi Faré, Tony Freixa, Augustí Benedito. OK. Krásný monolog opět z tvojej strany. Já ja bych se snažil za každou cenu dostat na svou stranu Messiho a to vám zaručí podle mě úspěch. Uh... Jože to, to je právě... Tady to si myslím, že by bylo v té kampani zdaleka tím největším tahákem, akorát, že to nezaručí nikdo dopředu. Já si myslím, že to setrvání Messiho právě je spíš méně pravděpodobný. Takže ani A nemyslíš, že Messi, nemyslíš, nemyslí, že Messi může nějak veřejně vyhlásit, koho on podporuje? Rozumíš, jako že prostě má velký vliv. Tak. To... to, by bylo, <laughs> jako, co, to, to, by bylo to, to, by bylo, hodně přes čáru. No. <laughs> Já se no. ani nevím představit popravdě, jak může být Messi tady s těma lidma v kontaktu. Jestli oni se ho nějakým způsobem ale mně tady to přijde právě tak hrozně citlivý, že se o tom radši mlčí. Zase ani, ani Messi prostě už teďko není tak, tak nasraný, aby něco takového nesmyslného udělal. Samozřejmě, kdyby tady to řekl, tak to je to je instavěr, jako to se ani nemusí chodit k volbám asi, že jo. Protože... No právě, víš. Tady to, tady to, si myslím, jako bude hrozně zajímavý. No? Každopádně na toho nového prezidenta čeká jako nad lidské okolo. Myslím, nemů, nemůžu tady to posoudit, protože tu Barcelonu jsem nesledoval sto let, jo? Ale ta, ta, situace, ve které jsou teď, prostě s pandemí, s, s rekordníma dluhama, s mesím a, a, tak dále, to je, to je jako šílení. Divím se, že se do toho vůbec nikomu chce jít. Je to velká I, I když, i když sám, sám třeba ten fond jako veřejně prohlašuje, že vlastně neví, že nemůže vidět, v jakém stavu ty barcelonské finance jsou. Proto i uh, on byl naštvaný, a asi oprávněně, že se tak otálí s těma předčasnýma volbama. Že ta řídící komise prostě přesluhuje, když, když to takhle řeknu. takhle mm -hmm. vemte, Tady se mluví o bankrotu. A oni mají ten klub přebírat až jako po bankrotu, jako v nemožnosti s tím něco udělat. Je to... Je to zlé. Je to mega zlé. <laughs> Dobré, kluci, věděli bychom ještě ťádat asi další hodinu, ale mm. myslím si, že už povedané bylo toho velmi vela. Uh, Luky, nějaký tvoj závěrečný pohled na to dějání v Barceloně potom Honza a. Jo. Hele, za mě, za mě asi provedně spoustu nových informací pro mě. Já jsem vždycky rád, když se z těch podcastů něco i sám odnesu, nejenom jako, že dávám názory a dozvěděl jsem se spoustu věcí uh, o, o volbách, o kandidátech a tak dále. Takže já odcházím velice spokojený, snad i diváci, lomeno posluchači budou stejně spokojený jako já. Ale ty jsi tu dobrý dvě hodiny umíral, když jsem mě tak pozoroval. <laughs> <laughs> no, možná tak vypadalo, ale tak. A, hele, ta, <laughs> jako, jako re, reálně, uh, reálně byly podcasty, kdy už jsem chtěl, nebo víš, že, že byly takový zdlouhavý a dneska jedem sice skoro tři hodiny ale to, že jsem možná vypadal, že jsem umíral, ale, ale reálně bych byl ještě ready jako klidně pokračovat. No. Že, mě, protože tam byly informace, které jsem prostě nevěděl. Právě o těch, o těch o kandidátech a celkově o těch financích a tak, takže, takže já jsem, já jsem spoko. Zabralo mi to trošku času, no, připravit to. Hmm. Takže asi asi tak. Honza, máš ještě nějaké závěrečné slovo? neže že mi potom budeš písat do četu, že si něco zabudl povedať. <laughs> klasik. No, klasik. To nedělávám, ne? Ne, ne, bože kráj. Ja. No. <laughs> já se, ne, tak já bych to když potom uvedním, to potom uved někam do komentářů. To jako zase dělám běžně, to si myslím, že jsem udělal skoro vždycky, jestli jsem, jsem si potom na něco vzpomněl. Ale myslím, myslím si, že jsem si, jako ty, ty body fakt sepsal, že jsem snad zmínil všechno, co jsem zmínit chtěl. já závěrem bych teda chtěl říct to, že budu moc rád, když se ozve někdo, kdo o tom ví víc, nebo kdo ví něco, kdo ví něco jiného a pojďme se klidně o tom pobavit. Já jako uznávám tu možnost, že jsem tady řekl spoustu nesmyslů, spoustu lží. Co se týče samotné Barcelony, tam už opravdu k tomu nic nemám, jenom, jenom to, že musíme prostě sedět a čekat, jak se to vyvrbí, protože nejsme, nejsme v pozici, kdyby jsme nad tím strávili tisíc hodin, tak přes ty média se nejsme schopni dozvědět, co reálně barceloně hrozí, kdy, co nastane, jak je na tom misi a tak dále. Samozřejmě. Takže přistupujeme opravdu k těm informacím střízlivě a vyčkejme si. Ak by to niekto bol taký, čo si myslí, že viac jako Honza, lidi mi môžete napísať na Instagram a můžete být členom <laughs> ďalšieho podcastu, čiže bez problémov. Asi toľko, Luky, Můžeš to, môžeš to uzavrieť. Super, ďakujem Hanzovi za vyčerpávajúci informace a Vilkovi za vyčerpávajúci prípravu. Díky moc. Díky. Pohoda. Podě, poděkujte si navzájem. Já vám, kluci, hlavně, já vám hlavně chci poděkovat za trpělivost, kterou neustále prokazujete při mých technických nesnázích. Ne, ne, nevysvětlitelných technických nesnázích, se kterými nejste schopni pomoct. A vždycky si teda pomůžu sám přesto vám, ale děkuju, že to vždycky zvládnete. Reálně Honza oh, ja. mi volal už o 8., Hej, jakože jsme začali Aha. hovoriť, Luky mal přijít o půl a reálně jsme začali o deviatej, čiže potom ještě hodinu jsme riešili no. s Honzom také ty klasické ajťakoviny, Proste to je to škandál z jeho strany stále, no. Škandál. Škandál. Víte, <laughs> Fungu... já ja se opravdu Fungujem tak to... strašně snažím, tak strašně se snažím. Přišel mi mikrofon a hned jsem běžel, i když jsem dělal nějakou práci, tak jsem ho hned běžel zkusit, jestli to bude v pohodě, jestli tam není něco s kompem. Nahrál jsem si vstup do Audacity, zkusil jsem si to všechno, zkusil jsem to z kamerou, všechno v cajku. Vilko se připojí na Skype a najednou nejde vůbec nic. Funguje mu to určitě horší, funguje mu to minimálně tak, jako funguje celé vegenii Barcelony. A tím bych se asi rozloučil, takže tak. Ale je to tě... tak. Mě... Mějte se přesně tak, jak chcete, vidíme se zase příštího.